Tak, pojďme se teda aspoň na to video na 30 minutek a pak budeme hrát Overwatch. Dobře. Hlavně do p... Sorry, sorry. Co to je za... Počkej tady, co to je za nadávky jako z začátku videa, co má znamenat? Vítejte u dalšího dílu RM David, dnešní den trávíme s Mentem, a.k.a. Honzou Macákem, což je jeden z prvních milionových youtuberů tady u nás. Na svém hlavním kanále má momentálně bezvála 1,5 milionu odběratelů a na scéně už je dobrou řádku let. My vám jdeme přiblížit jeho běžný den. Yes, vyrážíme do Pardubic, tak pojďme na to. Nečum! Běžný den v Pardubici. A pojďte pambu. Čaus. Zdravím, pojď. Pojď. Na překvapilo už hned úchodu. Tady to. Delivery box, no. Kamu to? To je delivery box? To někdo má takhle jako krabice, aby tam dával jako to, zásilky, nebo jak v tom chápat? Jo, ono to mluví, tak abych nemusel, že když jsem doma, nebo když se nechceš potkávat s kurýrama, tak jenom zavoláš, on zadá pin, ono se mu to otevře. Doručíš? To je bomba. Ty jsi na... Co? To existuje? Tak to ti jebe, to si normálně dám před bar. Jako to, tohle potřebuju před barák. Mrská ti. No jasný. Tak... Jako na toustovač, který... To mám v kancu, to mám pak taky ukážu. A pak to je normálně jako zamknutý všechno a... Hustý. A nemusíš to řešit. Je to převrtaný ke zdi, kdyby mi to někdo chtěl odmíst, to chce mi. Pojď dál. Tak bydlíš chvilku, veď? Jo, chvíli. Od konce roku tak to je halus. To je pěkná kukra, co? Co tě k tomu donutilo se přestěhovat z toho centra? Hele, já jsem si chtěl kupovat byt. Vezíš k zemi prostě přivrtat. V centru. A měl by prostě vykopali ty z toho zemí, ty vole. Ale cena bytů v koroně se jakoby vyšplhala na strašně jako velký nesmysl. V podstatě byt, který jsem si chtěl koupit těsně před koronou, se po roce vyšplhal na dvojnásobek. No a domy nestihly zdražovat, takže se jako pak ve finále, než si koupit dvojnásobně drahý byt, tak se za stejnou cenu vyplatilo koupit dům. Yes. Takže jsem říct, to lidi si trigure dětoček, ne? Jako mě taky upřímně, ale... Jsem zamknul toho hypotéku, jako strašně... A on to prostě má otevřený. Jsem říkal jako ty vole. A tak on je youtuber prostě, no. Ten byt byl tvůj, že to... Jasně, ale má jako fakt plnou lednici, kámo. Já jsem třeba, my jsme takhle plnou lednici u nás doma neměli třeba už tak 4 roky. Tému to závidím. Ten byl můj. Ale já jsem prostě jako měl odložený peníze, chtěl jsem si vzít hypo a měl jsem jako fixu toho hypotéku 1,7% nebo 1,6%, takže já jsem jenom hledal, do čeho ty peníze dám, protože to jsou prostě peníze zdarma, že jo? Co že se? Že jsem se přežral párku na benzíně. Takže ty si jako mě nosí denní. No. A dal si spárek na benzín. Kamo, má furt otevřenou tu lednici! No, mám tady ještě nějaký proteinový jogurt, co chcete k pití? Vodu, juice. Já si dám ten juice. Okay. Tak já se přidám. OK. S ledem, bez ledu? Já bez. Ne, já s ledem. To je Simandl, to je týpa, kterýho jsem našel na TikToku. Ty vole, tak cool. Prostě, já takový formát, že jako sedí před nějakým svým obrazem a říká čau, já jsem Simandl, tohle je obraz, co jsem namaloval. A ukazoval tam právě své obrazy. Ty večer, se nedivím. Fresh, jakože na český TikTok. To bylo hrozně dobrý, tak jako jsem říkal, to něco bych si koupil. A právě tohle mě hrozně zaujalo, to je jako zátiší PSko. A ta story je taková, že prostě šel k rodičům, kde dlouho nebyl a na půdě našel svůj starý jako PlayStation 1 a vypálenýho Tony Hawka na DVDčku. A nakreslil prostě to, co viděl. Právě mě baví i ta autentita s tím modelní art toto. Jo, přesně. To, co k té době jako patří, jo. Yes. Mně se tam líbí, vole, ten gram a půl nebo 2 gramy. Já jsem včera vrátil z Polska. To jsem koukal, já ho právě, já... Mamo, tam mám meloun. Já nenávidím svou mamku v tom. Ona vždycky koupí meloun. Já jsem to už říkala předtím na streamech a já vám to budu říkat znova. Ona vždycky koupí meloun. A sežere ho celý sám, jako sama, jako vy mi to nebude, ona fakt sežere během prostě 3 hodin ten meloun celý sama. A největší problém je, že v tu chvíli, kdy ona žije a je vzhůru, tak já spím a ve chvíli, kdy já se probouzím, tak ona už ten meloun prostě sežrala a jde spát. Takže já regulérně nikdy nejsem schopná si dát meloun a chudák, bude to ty chudák. Kam tyhle tomu musím napsat, koukám, že jsi někde pryč a říkám, nezapomněl na to. Ne, nezapomněl, ale... Byl to jediný den, kdy jsem tady, protože mě tam skočilo Polsko, do kterého jsem jako musel letět na otočku jenom v podstatě. Byl to jako fajn event. Byl launch Disney+. Jo, byl to launch Disney+, ale já jsem musel další den, abych stihnul udělat práci, letět prostě jako v 8 ráno.
No a zítra, aby toho nebylo málo, tak taky letím v 8 ráno. Ale do Itálie někam, do Sardinie. Z Porsche. A na to se těším, to bude sranda, ale neužiju si moc spánku. A to ne, no. Ale mně se líbí, fakt jako to oceníme na tobě, já nevím, asi bych to rozbral potom, ale jak jsi dokázal prostě přetvořit ten tvůj content. Že z herního youtubera, nebo prostě začínal si na Minecraftu a teď prostě seš v těch autech. Jako. No jasný. Ale, jo, a ne, nebylo to nějak jako invazivní, nebo že bys prostě katnul jedno a začal dělat druhý, ale jedeš... Možná dal let jen sobě. To udělal tomu týpečkovi, ne? To chtěl kameraman, ne? Tenhle, nebo to udělal sobě? Já myslím, že to, že úplně... Protože najegovaný youtuber, že jo? Jako jeden z mála, kdo to zvládl. Že vlastně... Tenhle postup se nejpřekl. On má rip and rip podložku, chat. To jsou moje, to jsou ty slidy, co já si chci koupit. To jsou ty papučky, to je ta kočka cuka, to je fakač. To je strašně cool. Tady ta podložka, ty kokos. To bych nemohla chtěla domů, to bych si dala na mé předbarák, ať nikdo nechodí ke mně domů. On to je totiž jako trochu jako struggle pro spoustu youtuberů, protože když se vezmeš, tak většina lidí, kteří něco takového dělali jako v minulosti, že jako dělali třeba hry nebo dělali vlogy a pak chtěli přejít na něco jiného, a řekli si, hele ne, tady to už je content pro děti, já už vole, jsem za a teď vám všem ukážu, že jsem za, tak oni si neuvědomí, že ty nemůžeš prostě jako vydávat, Michal Nesvadba nemůže vydávat kouzelnou školku a pak najednou začít dělat prostě bijáky a čekat, že jako ty děti, kteří se na to koukají, najednou říkou, ty vole, to je super nápad, takže pořád, když jsem začínal dělat ty auta, tak mi všichni říkali, jako proč si děláš separátní kanál na to, proč to nikde nepromuješ. To je úplně jednoduše, protože ty lidi, kteří to jak jako nemůže, diskriminace. Ty mladší z toho hlavního kanálu, tak se to najdou a budou to sledovat. A ty noví lidi tam prostě jako přijdou organicky, stejně tak jako jsem vybudoval ten hlavní, že jo, herní kanál, organicky, prostě bez investování, bez ničeho, tak stejně tak jsem prostě jako začal budovat ten auto. Jo, a ty už si předtím měl ten kanál na vlogy, ne, akorát no, jasně, jo, a já jsem ho akorát přebrandoval, ale on byl jako mrtvej, ale říkal jsem si, že prostě to složení toho publika tam je jako dostatečně v pohodě na to, že dost lidí to vezme a některý prostě jako to přestanou sledovat, protože já jsem tam jako předtím daily vlogoval a pak jsem tam stejně jako vlastně ty vlogy dával jenom s autama. Já. Jenom to bylo méně jako tak moc hardcore do aut, jak to je teď. Takže to prostě... Vajíčka na olej místo na másle. Já se přiznám, že já jsem byla idiot a dělala jsem si vajíčka na olej nějakou dobu a pak mi došlo, že másle na to better prostě. Jako nějaký jídla prostě musíš dělat na olej a nějaký jídla prostě mi přijde takový na olej jako... No. Nevím, co by na to řekl Gordon Ramsay, jo? A mě teď jedno. Tak už se zaměřím. Pohodě, děkuji, já jsem v pohodě. Já tady mám ještě ten OG YouTubeovej button, ten vám můžu ukázat. Tady držím kamar. Rozdávaj se ještě YouTube buttony? Nebo už je to... Děkuji, Everspone, děkuji za 11 měsíců. Už to bude pomalý rok, máme se fajn. Dneska trošku slabší den, ale jinak v pohodě, co ty, jak zdeří? Jo, dobře, hello. To vidíš, tak snad tady vydržíš. Jo, těch šla, jakože se to nedá dělat jako na všech pánvích, jo, takhle. Tam hned moje obtisky. Máš si úplně Máš dneska díru. Díru, na ponožce? Jo, neschoval. Jo, já mám pes, ten je problém. Čestí se, kde říct. Půl rej chremzy. Takže lidi, hero. Já bych jsme říct, nejp, nebo jsi spal do teď? To můžeme tenhle problém. Oni byly dohromady tři druhy gold buttonů. No jasně. První byl stříbrnej, který byl ještě něco větší než tenhle. Pak byl tahle druhá generace, to je ten můj. A teď jsou jenom takový ty jako zlatý, celozlatý plakety, které jsou už o něco menší. Prostě. A ok, takže to ty si dělají gold buttony, to jsem třeba ani nevěděla. Já je takhle ok, těch chlapů. Při YouTube postupně šetří peníze. Jasně. No, víš, by tak tady už můžu koukat. Ale... Děkuji za flow. Já mám tady ten jako, ten se mi upřímně líbí nejvíc těch všech, protože je prostě jako černozlatý. Je taky hezký. Což je jako moje oblíbený kombo. Ale ani nemáš pověšený zatím, víš? Nemám, já jsem ho měl pověšený v bytě a tady jsem ještě nenašel místo, ale prostě musím najít místo a pak se nějakou pověsit tady. Hustý. Ale to je hezký, jaký decentní, jo. Jo, je to pěkný. Klidně bys vzal jenom ten yes, button a pověsil ho na zeď. Yes. Můžu si stáhnout. Jo. Yes. Tvoj, to dělá jednou rukou, názor. To už si prostě uděláš ten grif, jako. Já jsem to vydržel asi 2 měsíce nebo 3.
A pak jsem si spočítal, kolik jsem si jedl vajec. Ten obraz si zvlášť, že jsem se taky všiml. A prostě jako navaloval se mi, takže jsem pak úplně přestal jíst vajíčka a hledal jsem vajíčka. Já jsem jednou nemohla jíst vajíčka, já jsem normálně nedokázala jednou žrát vajíčka, nebo cítit vajíčka, nebo být v blízkosti vajíček, aniž bych měla pocit, že se reálně pozracím, protože byly Velikonoce a já jsem se nějak přiotrávila něčím prostě v tom období Velikonoc, kdy všichni žerou jako vajíčka a já nevím, jak to mají Češi jako na Velikonocích, ale Rusové jsou prostě posedlí vajíčkama a úplně nejvíc jsme posedlí tím, že my děláme taky ty bitky vajíčkama, děláte to taky, taky to, že každý vezme svoje vajíčko a jako se mlátěj. A ten komu křupne, jakože když se praští jako ty dvě vajíčka, tak jeden z těch jakoby, jeden z těch vajíčků prostě, vy to neděláte? No u nás se normálně dělá to, že se udělá jenom ty vajíčka jako natvrdo, obarví se vajíčka, nepila jsem, držu bumarek. A normálně je taková tradice v Rusku, nebo prostě na východě Ukrajina, tady ty jako prostě země, že se prostě každý si vezme svoje vajíčko a normálně se dělají duely, že prostě se takhle jako praštíte a vždycky jedno z těch dvou vajíček křupne a ten, co jako jemu křupne to vajíčko, tak prohrává a pak máš druhou šanci, protože se protočí, že jo, ty zadky, protože vajíčko má dva zadky, jakoby, dva konce a zase se mlátíte a máš jako šanci jako na pomstu, anebo prostě seš totálně jako prostě proto. A to není škoda vajec, protože pak to vajíčko sníží a pak se to jenom jako voloupeš a sežereš. Jak food vajec, buďte ticho! A to je normálně, co u nás děje. A všichni jsou v Rusku a prostě tady těch Ukrajina a takhle posedlí vajíčkama na Velikonoce. A furt dělají tady ty blbosti a všude vejce a všechno vajíčka normálně. A já jsem se v tom období přiotrávila. A nevím, jestli to byly vejcema. Jdrus taky dobře praštěla, stále co? Najdi video. Říkám, já nevím, jestli to můžu vůbec najít, tak já nevím, jak se to třeba jmenuje. Počkat. A to jdu najít normálně, bez srandy. A vyhraje tak co? Nevím, tam možná tam máš nějaký jako, že, nevím, máš nějaký štěstí, já nevím, jak to tam je. Já vám to reálně najdu. Look. Víte to? Oni mlátí ty vajíčka o sebe prostě a já vůbec nevím, co to je, jako odkaď to ta je, jako ta tradice a co to vůbec jako znamená. Ale normálně nejzajímavější věc pro mě na Velikonoce je ta, že se dělá tuna vajec a já můžu prostě s každým duelovat. Prostě na to nejsem úplně pyšnej, tak já jsem poměrně noční člověk a jako devátá je pro mě taková jako ideální. To je dobrý. Že lidi se mi vždycky na Instagramu prostě smějou, když dávám, že hej, ty vole, dneska musím vstávat v 5 a prostě píšou mi, ty vole, já vstávám jako normálně v 5, jakože good for you, ale jako nechodíš spát pozdě, že jo, to je... Ale tak ty to máš hodně rozlítaný, ne, že fakt jako cestuješ dost, ne, nebo... Ale já mám období, jakože teď se to vrací jako do normálu zase, nebo do toho normálu před koronou, že jako za koronu jsem měl podle mě jako celkem klid z hlediska cestování a... Potom se to začalo vracet, že prostě teď prostě mám, já nevím, zase občas mám týdny, kdy mám přesně jako dva lety, nejsi skoro doma, ale pak jsi jako měsíc v kuse doma. Jo, no jasně, to prostě nádherně. Ale ty vole. Ale jako jo, jsem takový jako rozlítaný, ono, já jsem se, poslední rok jsem se hrozně začal věnovat jako nějaký efektivitě mýho času, protože všichni moji kamarádi mají zafixovanýho, jakože jsem ten, co nikdy nic jako nestíhá a když se domluví nějaký termín nebo nějaký čas, tak prostě... Tak jsme teďka viděli, víte? Tak prostě přijdu pozdě. Čau. Ale z hlediska jako pracovní efektivity. Protože jak jsme začali brát vážně ten autový kanál, tak se tam snažíme dělat prostě 4 videa denně. Teda 4 videa. 4 videa měsíčně, sorry, 4 videa denně. Já jsem si legit myslel, že dá někde 4 videa denně, no já jsem... jako nedokázal pobrat teď tady ty informace, co jsem dostala, či si víte, kteří... Buď ticho. No my jako teď jdeme 3 videa denně, jako, protože přetáčíme kvůli tomhle šílenému období. Ale na autový kanál se snažíme dělat 4 videa měsíčně, protože máme nasmluvaný partnery, že jo, který si tam kupují reklamu. Ta produkce už taky jako něco stojí, že to není jako gamingový video, který prostě jako doma natočíš jen tak jako ze srandy a pak to pošleš editorovi, nebo se mnou sedí teda Tomáš, že jo, kancelář, takže on to udělá tam.
ale už to vyžaduje jako čas a máš tam další náklady, že jo, tak to znáte, točíte, vám to nemusím vysvětlovat. Už to není jako taková prdel, že prostě zvládneš udělat x autových videí za den a potřebuješ na to nějakou přípravu, potřebuješ to jako obsahově vyřešit, aby to dávalo smysl. Teď jako se snažím ten tým ještě zvětšit a přibrat do toho nějakého člověka, který je jako automobilový vyloženě novinář, který nám bude pomáhat jako s faktickýma věcma tam a dávat nám nějaký bodový scénář, aby se to jako ještě zvládne. A kvůli tomu všemu jsem se musel extrémně naučit jako zvládat svůj čas, protože... Už na tom, na tobě visí víc lidí prostě, takže to... Jo. A ty jsi byl dřív docela jako v těch sneakers, ne? Nebo pořád to hrotíš, nebo? Hele... Já si pamatuju, že ty jsi tam byl mnohem dřív než všichni ostatní tady snad. Mě to pak upřímně přestalo bavit, protože ta komunita je strašně toxická, ale jako extrémně. A štval mě tam prostě ten nával těch jako mladých dětí, který, jak to říct prostě. Jako pak, když přišly ty jízíčka hlavně. Ne? No jestli, ale tak jako já mám taky jako třeba jízíčka, mě to jako nevadí. Jako no jasně, tam, ale jsem, ten hype okolo toho prostě. Ale ty vole, prostě já jsem si třeba ty Independence Day, o kterých jsem mluvil, tak jsem si koupil úplně náhodně, ještě předtím, než je Kanye jako vyhypoval. Protože já jsem v ten den, to vyšlo na 4th of July, že jo, v Americe. No, jasně. A já jsem byl na 4th of July, na ten drop v Americe. A byl jsem normálně jako v obchodě, v nějakém jako malém městě, kousek od New Jersey. A no vlastně v New Jersey, jako prostě kousek jako od města, kde jsme jako bydleli. A jako přišel jsem tam a říkám, ty vole, hezký červený jako Air Maxy. A viděl jsem přesně na Instagramu, že mají dropovat, jako den předtím, říkám, ty jsem zrovna chtěl, ale jako nechtěl jsem si objednat, protože jsem byl v Americe a jsem tam byl třeba na 3 týdny, ale jako nevíš, jak funguje ten shipping v té zemi, jasně, že tam házejí to prostě před ten barák, teď nevíš, jak to řešit, co kdyby náhodou. Říkám, super, aby byly všechny velikosti sklade. A prostě týpek, kam máš fejky prostě, poznám. Jako, a takhle to bych zapřouvali, protože je ukážeš o rok později, kdy je Kanye jako si na sebe nazul a ta cena prostě zrovna vyrostla na jako, já nevím, $1000 za kus. To je halus. To je úplně halus. Kamarád mám takého a se tomu jebalo a jebe. Jakože mě tako, ty lidi, co to hrotí, jsou fakt jako, to jsou hrotiči, jak blázen jako reálně, ale jsem ráda, že mi to myslo. Za 120 v Čechách bylo za 3790. Říkáš? Aj beast, jako, to bylo jako ty lidi, ale jako i šílený. Já mám co říkat, když jako vycházím z, jako z gamingu a ze sportu, kde lidi hájí po počítačové hry, ale je šílený, že někdo takhle hrotí boty, jako takovým jako i až agresivním způsobem prostě. Že třeba někdo mu přijde jako se s ním hádat, že má nějaký fejky a tak dále, prostě imagina, že fakt jako to hrotí. Nebo ty kokoti resellujou, jo, jako to je... To je zase jiná, no. Čud, mám papí. Já jsem koupal v Americe, jako když jsem tam byl. Mně nedělá problém dát jako 10 za boty, ale dělá mi problém dát 10 za boty, které se prostě originálně prodávají za 3 a jsou kvalitní jako boty. Přesně. Za 3. Já si klidně koupím prostě Gucci sneaker za 10 nebo jako Y-Free nebo cokoliv prostě, co mě jako zrovna baví, ale nedám to vole za, jako nedám to za botu, která je vyhypovaná jenom proto, že jsi to na sebe vzal Kanye. Mě to jako nevzrušuje. Rád si dám jako nějakou... Mě to jako nevzrušuje. To je hezký moment, že to nevzrušuje, to je normální. Po snídani, ale většinou na po snídani mám přes jenom, když jsem někde a vydám se prostě jako do nějaké... Kamu, já závidím, že oni tam snídají, halo? Ale jako v Pardubicích si můžeš dát prostě jako v pohodě vejce Benedikt a tady ty věci, ale... Imagine ten kameraman prostě, on nemá ani židličku, jo, má tam vlastně židličku schovanou toho stolu. On nemůže teď jíst, on musí natáčet prostě, jak papaj a povídaj si. Co se tam tak daří? A tam někdo, joj, tam někdo skřípnul příborem o talíř. A mě se to se z toho dělá tak špatně, kámo, já to tak nenávidím. Je tak nenávidím, když někdo skřípnul, já nenávidím, když já skřípnu nožem normálně o talíř, tak v tu chvíli mám chuť se prostě odstřelit. Kolik máš auto? Máš nějaký nepojezdný, máš to? Jo, mám, ale jsem daroval kamarádu, ale on to nechce přijmout. Já nevím, ty třeba 5. Taká obrovská kuchyně, pak stůl, hej, pak stůl, prostě jenom. Ale jako, ono to zní jako cool, když řekneš, že máš 5 aut, ale když jako... Tyma, když to máš pak... Má 5 aut? Platí, ty vidíš. Jako, když většina, nebo 4 z 5, no, 3 z 5 jsou asi jako úplný vraky, tak... Dobrý. Je
jedna z nejlepších fotek, kterou jsem kdy viděl. Ty jsi jako vidět a tady to je zamazaný. Jo, to oni zamazávají. Já jsem tam jel a fakt jsem se jako byl, že viděl jsem ten radar, jak jsem si žil podřadil, dal jsem plnej a cvaklo to. Říkám, prosím, jak to přijde. A přišlo to k rodičům, že jo? To udělal naschvál? Protože tam můžou trvalý bydliště, tak to přišlo k ním. A ta říká, máš tady prostě obálku s proužkem? Říkám, yes, ukáž! A jsem úplně natěšený, že to, říkám, to je pokuta. Jsem to rozdělal a teď tam jenom text, prostě překročil jste rychlost v úseku ten a ten. Tu a to a říkám, ne, v případě dotazů volejte. A říkám, kurva, já musím to nějak vymyslet. Zvednu telefon, volám. Říkám, paní táta, úřad, prostě městská část. Říkám, dobrý den, Macák, mně přišlo vlastně jako dopis teď, že vozidlo, které je na mě jako psaný, překročilo prostě maximální povolenou rychlost. No a víte, my to občas používám jako služební vůz a já bych potřeboval akorát vědět, jestli máte třeba fotografii nebo něco takového, abych mohl který prostě ze zaměstnanců to řídil a nechat ho tu pokutu zaplatit. A paní, jak to je, jakože pošlete mi to číslo, jak jsem mi ho nadiktoval. A teď se nám slyšel, jak zadržuje prostě, zadržuje ten svýhovna. Jo, tak já vám to pošlu, já vám to pošlu a poslám to na mail. Ty se děláš prdel, já se doděláš to dělat na schole, jak já jsem si říkala, že taky zvláště, že to prostě vyloženě poze, ale posouváme se do kanceláře, většinou tam touhle dobou už jsem, máme 11:30. Malou jako služebák. Ale dneska teda přijeli a máme speciální návštěvu, tak se vám muselo udělat snídaně samozřejmě. Musíme natočit aspoň jedno video ještě před obědem. Čekají nás vlastně 3 videa, jedno bych chtěl natočit i s váma, to by mohla být sranda. Potřebuji se stavit do banky, vyřešit nějaký věci, protože se znovu zvedají úrokové sazby a na jedné nemovitosti, kterou mám na hypotéku, mi bude končit fixace. Kakára. Takže insane, že? To potřebuji vyřešit. Žije život. Potřebujeme dořešit merch dneska a pak se spolu vydáme asi do Prahy. To je plán. Blížíme se k němu oblíbenému místu. Za plán. A to je podjezd. Co, Foresta? Kde? Jdem hrát, Foresta? Když necháš dostatečně odjet auta před sebou, podřadíš si, tak to udělá pěkný zvuk, motor se nám už krásně zahřál, tak jdem na to. Is this the new Tari? Is this the new Tari? Je to hrozná p***, já to mám rád. To ti musí vždycky vykouzit úsměv na pánu, ne? Jo, já to dělám s každým autem. Vždycky, když jsem si prostě koupil nějaký auto, tak jdu skrz tenhle podjezd a tady to zkouším. Krásně rozlejhá. Pardon. Počkej, co? Tam byl Ashtar Sheeran? Tady parkuje Ashtar Sheeran. No proč? Na začátku videa, když jsme se s ním potkali, jsem zapomněl říct, že Temen? Máme rekord. Dík, to bych nepoznala. Ty jsi ještě z Pardubě, nebo jak to víš? Co to jako má být za analýzu? To auto je jedno z mála, co mi od Mercedesu páčí, já jsem? Mám brada Mercedes, ale já jsem jako moc nevznám autech, takže... Sorry. Zdravím bratrance z Holec, kámo, vaši velký fanoušci. Fakt? Z Holec? Jo, jezdí k Albertu, když děláte párky. Zdravím vás, kluci. Abych se neřekli, že jsem vás nepozdravil, když jsem byl fanem videu. Ale máme tady několik, jako tohle je jedna fotka Humiho, a pak tady je samozřejmě já s Humiho hlavou, jak... Držím sebe z Humiho plagátem a dávám mu kebab. To je Honza. To jsem já a my jsme jakoby fanboy školačky. To nám někdo udělal jako fanart, tak jsme si to nechali prostě zarámovat a vytisknout. To bylo jakoby podle fotky udělaný. Oni jsou ve studiu třeba 2 minuty a já jsem confused. Nějaký Humi kebab Humi man drží něco a potom tady nějaký školačky. Man má modrý vlasy. Poslali fotku a oni to nakreslili podle toho. Jako je to hezký, ale trošku divný. Nejlepší je, že jedna naše kamarádka, co je jako faninka tohohle kanálu, tak prostě potřebovala někde udělat jako školní praxe, ne? Tak jsme jí nabídli, že jestli chce, tak jako klidně může mít tady, že se jako může flákat a nemusí sem v podstatě chodit. A byla tady třeba 2x, a aby jsme naznačili, že fakt jakoby, tady pracovat nemusí,
tak jsme jí poslali vytisknout takovouhle věc, ale neřekli jsme jí. Takže my si řekli, je to odeslaný v tiskárně, a ona tam došla do té fotokopírky a řekla, no, pan Šedivý tam poslal nějaký dokument do práce. Jo, a pak ještě další tři věci musela tisknout. Tohle jsme my u Honzy na večeři. Ano. Tohle je prostě jakoby M-team, ale máme rádi kočky a... Jo. Oblečky. Ano. A tohle je samozřejmě, jakoby, jak vypadá Honza reálně. Jednako jedný jakoby image prostě. Jednako jedný. Já jakoby nekouřím, ani nevejpuju nic, ale když mám prostě psychický potíže z toho, že musím stříhat hodinu a půl dlouhý Minecraft, tak... To je Foresto, když stříhá jakýkoliv moje video. Si dělám nikotinovou závislost. Jedeme k mojí mámě, protože my jsme rady mu koupili kolo a on na něm nejezdil. A stálo nám tady vyfouklý prostě v chodbě třeba rok. A jenom to zabíralo místo a pak sem přišla máma, protože něco potřebovala. Tyjo, to je hezký kolo, co by za něj Honza chtěl? A on nic nechtěl. A ona se s ním hádala, že mu něco musí dát. Tak se domluvili, že mu udělá obložený prostě tác a věci, takže máme nějaký chlebíčky a jednohubky, takže já jsem to donesl, budeme mít prostě catering, to vole, nevím. Tak to je zařízení, se tam otočit. Děkujem, naschle. Tak to je třeba nejlepší mama, halo? Tvoje máma se zblázdila. Teď nás je pět, vole. A ty, ale to neví, že nás je pět. Počkej, ale pak přijde rady. Ale věděla, že přijde rady. A proč to udělá tak málo? Teď jsme se jakoby dostali do takové fáze, že tady jak jsou ty tmavší dny, tak to tady Honza jakoby není, jo? A tady nebyl. A... Na základně jsem byl na matematické olympiádě u nich na škole a vysvětlila to tom, jsem tam měl svůj... moment, kdy jsem říkal, to je ten týpek z Mind Movies! Kolegonegole, já bych tady taky chcípat, aby něco Tom třeba vysvětloval, že úplně Mind Movies, tvoje, tehdy to byla ale vajba, to je hrozný, jak už ten čas utekl. Tak já jsem myslela, že Tomáš chodí na stejnou jakoby školu jak já, akorát on studuje žurnu a já studuju jakoby marketing, ale on už tam nějak, actually nevím, myslím, že jsem měl nějakých videí, že nějak končí už a myslím, ta magistra už dodělávat, nebo něco takového, nevím. Ale... My jako potřebujeme vydávat každý den, takže jsme si jako udělali tabulku, aby jsme věděli kdy a ty světlý dny jsou, kdy tady jsme, ale zároveň jsou tam soboty a neděle, kdy se nám nechce dělat. No. Má hotový, tak už vyšlo, končí, takže musíme třeba během 14 pracovních dní udělat jakoby 40 videí, aby jsme měli všechno, takže jsme si udělali prostě tabulku a děláme 3 videa denně. 40 videí, kamo. Ale nechybí moc, kolik nám chybí? Pak ti někdo řekne, že to není práce, vole. Není. Sedm plákáme tady. 8 dní. Takže 17 videí za 8 dní musí ho dělat. No, furt to vychází 3 videa denně, aby jsme byli safe, no. To dá. No, takže jako někdy je to jeden. No počkej, ještě jeden ten den. No flákej se Foresto, no. Jo, to nepočítám. Jo, takhle. Jo, počkat, to kaj chceš. Jo. No, tak možná víc videí za méně dní. No, tak 20 videí za 8 dní. A my neumíme počítat, takže prostě jenom bombíme. My prostě děláme 3, já jsem spočítal na začátku, že 3 videa denně musí vyjít. A když nějaký přebude bude přebývá, je to dobrý, když ale nám to nevíde, jak to bude. Abyste pochopili proč, my máme teď jako fakt nabombený období, kdy jsme měli jednak hrozně moc natáčení s autama, nějaký prostě výlety do zahraničí jako pracovní a pak mám dovolenou jako na 10 dnů. Jasně. Takže, kde teda taky budu asi natáčet, ale... takže vydáváš na tom hlavním kámo, kanále, tak to je mazec, si se dělá jako tolik videí, to je halus. V podstatě jo, no. Jak dlouho už? Pár let? No, tak třeba 4 roky, podle mě. Ale jako když byla ta první karanténa, tak jsme si řekli, že lidi, Honza, no, že jsou lidi doma. Meanwhile, Buckstrix, dá... hold my beer. Tak jako Bucks úplně jako to. A tak Bucks na naší Roblox, to jako to... Já bych jdu hrát za chvíli Overwatch, ale Roblox, man, Roblox. Ale kde vydá denně. Půl roku. A to jsme dělali půl roku, takže za půl roku jsme udělali 300 videí. No. A to byl ten pík, že jsi měl 23 milionů views. To jsme dali rekord, no. To jsme dali 23 milionů views za jeden. No, to tak pak si... cinká, no. Ale mě zajímá jako prostě z pohledu jako kreativní stránky, jako za A, jestli jako jim nedochází nikde nápady a za B, jestli je toho jako i furt jako i nějak baví, jako chápu, že už to třeba nebaví tak, víš, jako když prostě se to dělá jako freestyle a tak dále, ale jestli fakt prostě ty děláš jako 3 videa denně, jakoby, jestli fakt jako co se týče ty kreativní stránky není tady vyždímaný, když to dělá třeba 4 roky, však to je strašný ranec, jako, když děláš jako ještě k tomu jako nějaký fakt jako 3, jako chápu, že z toho času děláš nějakou prostě nějaký videoce taky jako,
víc odfláklý, dejme tomu, nějaký víc čilec, ale prostě uděláš někdy nějaký video, co je fakt jako promakaný. Takže prostě, no a mám to dobře. Já budu videouka, protože trénuji vypo ve Fisitech a na CSku, tak budu trénovat i v Overwatchi. Čus, Popi, jak daří? Jak se daří, jak se máš? Že Roblox je podobný Overwatch? No jakože Roblox je taková prostě hra a... Jura, jako a taky Jura, taky je jak na tom na běžícím pásu, ty kokostálus. ale tady je naše úplně stará tabulka. Ale ty si děláš prdel, ono to jako právě moc necinkalo. Ty ofrfoš Roblox. Já jsem 3 milionů views viděl tolik, co teď vidím za třeba 8 milionů views. No. Protože ono jako když byla korona, takže padly reklamy a všechno, že inzerenti stály. Bylo jako slabý, no. Inzerenti stály peníze, takže jako o to nejde. Mně to spíš jako přišlo cool, protože vole jako tak se pochytal nový subscriber. 23 no jasný, 23 mega je prostě rekord, no. Jakože to s gamingem nikdo nedal tady. No. Ale tak my jsme tam dobu hlavně neřešili, jako soboty neděle svátky. To až teď jsme si řekli, že teda jako se vždycky kousneme a budeme dělat víc, ať můžeme v sobotu a v neděli sejít doma, ale protože jsme dělali i o víkendu. Ale svátky jako... Ale já si pamatuju, jak Rady seděl v tom studiu jako 24/7 vyložně a stříhal jako už já nevím, před těmi 4 roky a to bylo jako, už tady to začínalo. Svátky moc nerespektujeme. Fabrika, ty vole. Tak jako pracujeme, jako Vánoce, jo, Vánoce si dáváme volno. A dovolenou prostě si dáváme, kdy nějak boba potřebuje. No, Vánoce si dáváme volno, ale pak o těch vánočních svácích, kdy mají většinou lidi volno, tak my zjistíme, že jsme neudělali best of a pak jakoby od štědrýho dne do Silvestra děláme best of, aby se to stihlo. Tak to beru jako volno, že jo. To je no to je volno, když sedíš prostě jako 10 hodin denně a procházíš ty videa za celý rok, to je... Ty vole, to je pravda. Ty píčo, stříhat best of jako editor, podle mě musí být jako rak jak pes. Jako pokud to chceš fakt udělat jako dobrý, pokud to nechceš fakt jako odfláknout prostě a dát tam jenom nějaký top jako videa, jako Maria. Ale když to fakt chceš udělat dobrý, tak střílat best of musí být jako ranec. Takže forosto těším se na naše best of. A my máme další 4 vlogy chatat, co budou za chvíli tak jako to ready, takže... Teď máš budu dělat best of z vlogu. Ahoj Markus, jak daří? My děláme každý rok fakt best of. A to funguje tak, že my to děláme... Asi jo, čistě. Já myslím, že best of mají hodně jako velký ranec views, protože to je prostě strašná strana, jako mě to baví strašně moc, je to prostě jako fun. Je to za taky jako nostalgický, za bez zopakuje všechny fakt jako hyped momenty, je to vtipný, je to jako... Cool. A to znamená, že já bych taky dumby jako dělala best of měsíčně. Ty vole, budeme se rovnou odkládat ty vtipný scénky a budeme strávat do sošky. Nikdy jsme to neudělali. Nikdy, každý rok si to řekneme. A pak prostě sedíme a řekneme, tak ty koukáš od ledna do května, já koukám od května do srpna a prostě Rady od srpna do... Jo, ty myslíš, že jsi jako videa, že budeme mít největší views? Prosince, a každý se podíváme na... Jakože ty jednotlivý videa, nebo myslíš jako to video best of? Já jsem odpovídala na to video best of, a ne jakože ty odšoty. Každý to moje video koukám třeba dvakrát... A zvládl stoť poresto? A vypisuješ si časy. A pak to vypíšeš, tak to video musíš stáhnout, nebo něco mám zálovaný, něco ne. Takže to stáhneš, musíš to ustřihnout všechno a pak to kompletuješ. Voles! Tou druhou ingrediencí je hop. Máš plán pořád dělat ty herní videa, nebo už to chceš pak pomalu? Jako? Hele, jako takhle, jsou období, kdy hodně jedem hry, protože prostě vychází nějaká nová hra. A máš na to taky náladu, nebo? Jo, taky, hele, já taky videa točím hodně podle nálady. Takže když se mi do něčeho fakt nechce, tak to netočím. Třeba do Minecraftu se mi poslední dobou vůbec nechce, takže ho skoro jako vůbec netočím. Že Miner byl třeba populární, že jo, to je jako ten server prostě český, co si udělal jako mezi sebou youtubeři. A lidi mě hrozně psali, jako proč tam vůbec nenatáčíš. A bylo to free views, prostě každý, kdo tam točil, no, tak jako si udělal prostě čísla. Instant. A mě to prostě nebavilo a já nechci dělat v životě věci, které mě nebaví. Takže když mě prostě baví hrát GTAčko zrovna, tak dáváme GTAčko. Když mě baví GeoGuessr, dáváme GeoGuessr. Když mě baví dělat vlogy, tak děláme vlogy, no. To je jako... Takže pořád s tím jdeš do toho, že tě to jako stopí, že to nemáš ještě jako rutinní, že ale to ty hry jako přemlouvat. Jako obecně omezuju trochu, jakože přijdeme, že dřív to bylo tak, že bude padáček hardcore brzy. A 20%. Já se dát dneska minec, a nevím, se stihnu. To je, si myslím, asi ne. Chvíle, a některý měsíce to je i úplně opačně, že máme 80% jako nějakého kecacího formátu, vlogu a tak, a 20% jsou hry. Teď lidi hodně píšou, že náš kanál začíná vypadat jako kanál o jídle. To pravda. My jsme začali dělat hodně ochutnávek a food challenge. Já jsem před námi dlouho nic neviděl z toho hlavního teda. Ty jak počkej, když se podíváme. Jako. Tady jíme jídlo u stolu. Já jsem viděl to s tím chlebem, vole. Chleba na stromě. Jo. Jsou jedlíci. Kamu zde možná, tam jsme ty točili video. Jo.
kde jsme se vsadili, tady, jako já budu přejmenovávat ten kanál. Jdeme žrát, to je ten, co mě málem strajknul. No, jdeme žrát, protože jsem tebe dal výzvu a řekl jsem, že jako, hele, ten, kdo z nás vyhraje, tak si může říkat největší jídelní kanál v Čechách. Já jsem vyhrál. Co? Když si nedokázal. My jsme nahrávali reakci mojí na Dobe žrát, aby přišel pak na Twitch a mě říkali reálně asi 10 minut předtím, než mi přišel dát follow na Twitch, diváci, že Agrados měl s ním jednou problém, prostě, že on jako nemá rád jako reuploady, prostě, jakože reakci a tak dále, že mu to nevadí na streamu, když se reaguje, ale že mu to vadí jako na YouTube. Já jsem to nevěděla. A když jsem byla, jako chytla paniku, tak jsem napsala Forestovi, že jako hele, jako Dobe žrát s ním má jako problém, tak bacha na to. A on přišel 10 minut jako sem na stream, po 10 minutách, co se tady to dělal, dal mi follow a já jsem čekala, že mě začne valit. Ale bylo to v pohodě, ale kamo, já jsem v tu chvíli byla ready na všechno. Já jsem zrychlit 20 nugetek než já. Fakt, ale... Ono to mělo teda ještě twist takovej. Jako po každý nuget se štěl kolíček na obličej. A proč to by jako, že oni to dělali nějak ve velkým, nebo to dělali nějak jako to, nebo prostě jako, že proč zrovna oni to spustili, jakoby tady to. Hej, hello, rady. Já, že tam se náš normální den. Jo, teď jdeme na ten kaviár, že jo, jako chodíme vždycky. Ne, já myslím, že jsem přišel na hotel. Na hotel, my na já. Tomáš je hrozný odpůrce myček, on nechce doma ani myčku prostě, protože říká, že to jsou vyhozený peníze a ztráta času. Ztráta času. No, on je jinak dobrý kluk, jenom prostě jako nemá správný názor na takže. Myčka je nejlepší vynález lidstva. Tady tu dírku prostě v tom druhém okně, jako to je v letadlech, že jo. Ta se vždycky taky jako vyrovnání vyrovnání tlaku, no. Ale jinak jako máme tady toaster, samozřejmě. No to je kámo, podle mě masterpiece. Mně se líbí ty popisky. V postině. Jo, ten zasílač, konverter, univerzální. Tak to má. No tady ten toaster je třeba legenda, jako reálně. Tak ho potřeba, no. A tady si prostě vybereš jako, jaký chceš toastík, wafly. Nemám. Tak si vybereš jako chceš jako... To je hustý, jako chceš mít, jako jestli ho chceš mít úplně jako, že nemáš moc rád, anebo jako středně, anebo prostě ty vole, spálení na je moje oblíbená. Takhle by to udělal, takhle by to udělal David Lup. Jo, no. Kolik vyšel takový toaster, prosím tě? Třeba 12. 12 tisíc za takovejhle toastovač. Když po ránu máš citlivý oči, tak jo, se menší brightness, tlasitost, jo. A nebo úplně vypnout, že jako nechceš, prostě jako děláš si diskrétní toasty. Tady ti to ukazuje prostě loading, pak ti to ukáže odpočet. Okay, tak to jo. To není zase tak chytrý topinkovač teda v tom případě. Když si do něj nic nedal a ono to nepozná, že to totiž není topinkovač. Tak je to blbej toaster. Jako je to opravdu hloupej topinkovač, protože to není topinkovač. A je to... Takhle. V Americe se tahle věc identifikuje jako toaster. Tak přestaň misgendrovat, vole, můj kuchyňský nástroj. Aha. Revolution toaster. Vole, jako... Jako co, vidíš tady někde něco jiného než... A tomu někdo přiřadil gender, vole, když ho vyrobil. herohero.co/rm budou za chvíli ven na beton, tak to dám herom tam. Mášov tu má prostě speciální teacher a umí jezdit. No těch Pringlesek tam, jako jirdanec. To jako prohodil, jako aby to bylo... Já občas si ho prostě vytáhnu a sedím u toho. Že je to takový příjemnější, když máš prostě ruce nahoře. Rady má rád jako alternativní způsoby práce. No, ten komfort, prostě. No pak jakoby držíš rovně záda, že když ho máš dole, jak seš ohnutej a takhle máš jakoby narovnaný ty záda, takže je to dobrý na záda. Je to zdravý, no. Když se posuneme... Že má někdo takhle pohybový stůl? Já jsem si ho chtěla koupit, ale já jsem neviděla, jestli dělají taky jakoby pohybový velký stůl, že většinou jsou maličký, a nenašla jsem žádný velký, takže ho nemám. Musím nějak koupit. Já jsem ještě u sebe Facebook tričku. Jo, to si dál někde si dal triku, jak si došel, jsem prostě do sebe mrzkru a usul si. Do další části, jo, tak, jsem tak vlastně se můžete podívat na castingový ze gauč, na kterým byl... To je strašně hezký pozadí na nějaký podcast, nebo něco takového. Prostě každý člověk z této kanceláře tam měl nahý zadek alespoň jednou. To je pravda, že můj stůl se taky hýbe. Někde. Počkej, co řekl se zadkám? Prostě každý člověk z této kanceláře tam měl nahý zadek alespoň jednou, někde, obtisknutý. Takže až na tom budete příště sedět, můžete nad tím uvažovat. Modern neon. Děkuju. A je to trochu fire hazard. Kolik stál? Nevím, nepamatuju si. Radši. Moje pozadí je v podstatě jakoby sbírka různýho jako umění. Tohle jsem dostal od Radyho. Staň se hvězdou TikToku. Tohle jsem taky dostal od Radyho. Billie Eilish, nezbytný průvodce k nejznámější teenagerce na planetě. On tady Mario Čepic, jsem dostal od Gamera. Nějaký kontrolery, věci. A já jsem hledal své brejle. Jsem se položil tady. Jo.
moje malací kočka. Tak cute, jo. To bych taky chtěla. Takovou kočku chci taky doma. Už máš dlouho, ne? Hlavně. Tomáš má taky malací kočku. No to je ta moje malací. To je to tvoje malací kočka. Já jsem dělal Tomášova, aby jsme měli lepší pracovní vibe. Tak to je Tomášova malací kočka, ona dává lepší pracovní vibe. On tam má na mé torčku z Minecraftu, co? Přesně tak. Občas rád tvořím prostě jako z dopravního značení nějaký jako kousek, nepravidelně, prostě musím na to mít zrovna jako chuť, ale tohle jsou hodiny. No, co z toho jde poznat samozřejmě, ale nefungují, jako vždycky byly nastavený na jakoby 4.20, ale pak s tím vždycky někdo jako nějak hejbnul, takže už nejsou. Tady je pohár 128 se zlatou slepicí vlastně, vyrábíte, když tak by vás zajímal Martin Otruba, jo, to může, kdybyste potřebovali prostě udělat jako pohár slepice. No, když jsme se byli podívat na macoše s klukama, jak jsme si koupili takovýhle hezký prostě. To je taky pokčevek, má prostě tady ty úplně ty bloky, to bych taky chtěla mít reálně. Já se taky udělám ve svým, až se přestěhu a udělám se své studio, tak já si chci koupit právě nějaký poličky a blbosti dozadu a dám si tam prostě Minecraft věci. Kdybyste sběratelé bizáru. Zvonek prostě jako, do kterého mlátíme vždycky, když jsme naštvaný, on je poměrně hlasitý, chcete ukázat? Ty kokos. Můj oblíbený kus umění, Trpím, to mě vlastně jako napadlo, když jsme byli v Trpíně, tak to jako upravili, původně jsme to chtěli ukrást, ale vzhledem k tomu, že nekradem, protože krásce nemá, jsme si ji nechali vyrobit. Vždycky, když si sem rady přivede nějakou holku, tak to sem pak dáváme na zem. To je všechno, tohle je můj pracovní prostor, ale na tom asi není nějak nic super zajímavého. To než... On se zde mě těpak, jo? Někdo. A co, jaký drinkos? Bych si dala taky nějakou piña coladu nebo co to je. Čili já vás normálně vezmu, já normálně po query vás prostě se seberu a pojedeme do Prahy a půjdu někam do baru a dám si piña coladu. A budu vás prostě, budu s váma sedět někde na Václaváku a nějakým baru s piña coladu. Jo, dobrý. Jdu s tebou. Václavák. Pardon. Pojď, počkám 10 vteřin, odpočet. Přenom 5. 4, 3, 2. Nejdá. Jak to chudák je spuštěnej ten, tu spoušť. Aj Monty. Quarry je světě něco jako Until Dawn. Jakože má to být od těch stejných vývojářů a má to být jako na stejném jako principu, že máš jakoby volby a tedy. Ale a taky to má být nějaký hororovější, protože jedou nějak studenti někam do nějaké, nebo nějaký prostě mládež jede někam do lesa. Kempovat nebo něco takového, něco to má být takového prostě na základě toho, že někdo někam zase cestuje, nebo myslím, nebo ne, nebo se zase bylo to moc Until Dawn. Ne, má to být prostě taky nějaký způsobem víc taky hororovější. To jsem asi viděl už někoho, ale dám se rýboč, tak to doufám teda. Včera jsem byl na baru a byla tady u nás dvrst. Oh, ty kokos, jak to že všichni jsou tady 90s party? Měj se. Čau. Jako měli bychom být produktivní, jo, ale... Hele, pít pivo je taky práce u nás na kanále. Tak na zdraví. Drinky. Zdraví. Na zdraví. Nula. To určitě ne, kam. 0,14. Kamo, ty máš po jednom pivu, jako já po dvou panácích. No jasně, já nejsem zvyklý pít. Možná, kámo, když počkáš ještě 5 minut, tak to ještě vyskočí, protože jsem dopil teď. Podle mě bych měl třeba 0,2, kámo. Po tom pivku je to pohoda si zdřímnout. No já teda nebudu spát vlastně. Byl tady dvojitej fines na mě. To asi jenom skokne. A jo, mě natáčej teď. Kam máme doskok? Oh, jo, aha! Je! Yeah. Počkej, ne, dopadni tam! Ne! No jo, no jo. Hele, žádný čekání, jo, jenom čel... Všel, dobrý setup, toto jako. Či je to video teda vůbec? Tohle je RM. A natáčel vlastně jakoby den s Mentem. A oni asi drahá nám dělají i s jinýma, nevím, jako já moc nesleduju. Já vím, že jsou. Jsou mi povědomí, hlavně protože jsem je podle mě viděla už při Tixlety, ale nevím, jestli natáčí ještě s někým jako tady ty typy videa. Čusy mavku. Mentová podložka je extrémně malinká. Jako to je něco, co jsem vám chtěla říct, už jsem na to koukala, oni mají tady ty velké podložky. Máte tady ty velké podložky, co jsou i spod klávesnicí, nebo máte takovou tu zvlášť? Já to hrozně neznám, jako já kdybych už měla mít podložku velkou pod klávesnicí, tak potřebuji fakt jako velkou. Protože on má třeba tady strašně málo místa na tom myšku a to samý Tomáš. Kdybych prostě potřebovala obrovskou podložku, jakoby, když už. A já nevím, já mám radši tady ty, jako co jsou jako zvlášť na myšku prostě jenom. Já nevím. Já to prostě na to klávesnici nějak nepotřebuji. Já jsem zvyklá prostě, že jenom mám na myš. Ale asi když už bych chtěla koupit takovou, tak prostě fakt jako asi velkou. Ale zároveň by to bylo strašně nekomfy mít jako strašně velkou podložku. Protože já nevidím důvod, proč by se zdával podložku pod klávesnici, jako na co.
Žádnou, co? Přiznala si, hej, když už, tak prostě rovnou na celý stup, že nechápu, na co si mám kupovat podložku velkou, která bude i pod klávesnici, aby mi tady zabírala zbytečně moc místa, protože pak prostě tady, nevím, že... No, když už tak na celý stup prostě. Přitom bude sakura party, co? Sakura party, jako nějaký japonský typ, jako jo? V Parubkách na party jsme potkali jednou Randyho a tak 12 hodin po klubě jsme šli na pořádné jídlo trošku za podkocovinu, vedle nás seděl steak. Steak je z Parduby, to za námi seděl ment a to až když je to taky něco hodně bůjče, jo. Ty vole, kumo, ty jsi byl mezi celebritama, jo. Čiž patrska, kde říjí, a čus brinku. Tlumí hluk a mechanika roztíší je takhle. To možná chápu, proč se má teda ment, možná i skrz třeba videa. Jakože aby nebyla slyšet klávesnice, nevím. Nevím, co to čekat. Tak jsem připomenu. No hele, prostě. Někdo tady třeba má žádnou podložku, ale já jsem zastánce podložek pod myš. Co mám být? Že se tady nečeká. O ne. Jo, ne až za checkpointem, až za checkpointem. Jo, dobrý, ono to tady jenom jednou, easy, mám to. OBS natáčí přes OBSko, a ne přes Fraps. Kouma si bylo tak natáčel přes Fraps. Pak usnu. Yes, Patrško, na takovou potomhle videu. Ty jo, tak mám vysvíru. Máme obtisnou texturu, vole. Good morning. Jsem byl skoro před tím dalším čeku. Teď budu rozbitej celý den. To je prostě jaký u mě nepsaný pravidlo. Ale ne, tak já vždycky, když si dám odpolední nap, tak mě to prostě rozseká jak pes, jako. Regulérně. Takže prostě... Já nikdy, když chci nepovat, tak prostě nechci nepovat, protože já vím, že si půjdu lehnout a prostě budu spát, tak já budu ještě víc rozbitá než do té doby. A je to prostě v háji. A ještě k tomu si posadu režim, který je tak už posraný. Já se fakt nevím, že dokážu zachovat klidu tvář, bo mě to jako až tak ignoruje, že jako fakt až tak zabrane do toho videa, že ignoruje to, že okolo něj je týpek, to my si myslím. No mě ne, právě světě, já vždycky, když se tam nep, tak mě tak zle, halus. A pak říkám, ty vole, Honza, hádáš, ty jsi jsou krátka. Tak to nevím. To mi stalo na základce, vole. Já jsem čuchnul, ty jo, který jsem... jsem usínal na lavici na základce a pamatuju si, že jsem byl v polospánku a teď jsem věděl, že úplně mě vzbudilo trošku, že jsem si prdnul. A já říkám, do prdala, ale v pohodě, já nesmrdím. Spím dál a za mnou spolužečky. Vanessa a Kristýna a Vanessa na Kristýnu. Kristýno. Cítíš to taky? No já nevím. To byl strašný trapas. Mně se to taky stalo, ale na střední. To bylo chemie, víš co, jsem krásně se nespalo. Teď najednou mě to zbudilo něco právě, takhle se, takže jsem si prdnul. Ale já jsem neviděl, jestli se mi zdálo, anebo jestli to fakt stalo. Jsem se otočil. Zajímavý, že tělo ve společnosti, i když tam usne, tak... Já jsem se rád vrku, ale myslela, že se prostě co posrala, nevěděl o to. Kámo, proč mají kluci taky lepší věm, já jsem v životě nestala, že bych usínala ve škole. Abych se toho ujímala prostě, what the fuck. Či zajichy. Pak být tady já taky, já prostě já nechápu nep, a hlavně já vždycky, když se probudím po nepu, tak mi je hodinu fakt jako špatně, jakože fakt špatně, jakože mi takový to... Mám takový to, jak když máš studený pot, je ti jakoby teplo, ale zároveň je ti chladno. Je mi strašně blbě od žaludku, mám úplně divnou pachuť prostě v puse. Fakt jako je mi, a i když teda ten nep trvá jako hoďku. Nebo 30-40 minut prostě, já úplně jsem úplně rozsekaná, úplně rozsekaná. Zajichy, díky za 10 měsíců, děkuji, že se dovolil podpořit. Thank you. To má každý. No nikdo tady vypráví, že prostě zdá nepík, probudí se úplně v pohodě. No mě nepí ve škole, vždy ničíte, ale takhle, jako ve škole jsem se takhle po nepu jako cítila, a ne tak ve velkém množství. Sežrala pavouka, ty jednohubky, ty jsou jako, ty jsou od Tomáše maminky. Co ta zbraň, to je ta, to je pilník.
Ale zároveň jsem strašně dizzy, jako jo, jako to já taky, no. Když tam plánovaný šlofíček, tak je to dobrý, ale když odpadneš jen tak, tak, je to, tak jsem pak taky rozbitej AF. A jak jako plánovaný šlofíček, když řekneš tak, teď si usnu teď na 20 minut? A to si taky říkám, když prostě řeknu, tak teď se lehnu do postele a budu spát 20 minut. Že trafizoval jsem fajn, co ty jak jde ří. Čůzečet! Jasně, dneska budeme dát kvůli. Jenom dokoukáme videa a půjdeme. Ubíjá tě nastraná učitelka. A mě moc jako učitele nehrotil, protože jsem spala. Mě po mně věděl, že mám deprese. Protože já jsem nikdy v životě nespala ve škole a pak jsem na nějaký půl rok strašně odpadávala. Takže jsem dokonce vstala u testu. Protože se na to vyčistím zuby na sebe budíka za hodinu a povstanu. Ty blá, okej. Okay. Cítíš, že to je rutina. Bys tam neměl prdět. No kámo, bylo to trapný jak svině. A oni, ty jsi prdnul a já. Já se třeba nikdy nedokážu dát nepík jako na 20 minut. Prostě nikdy. Nikdy nep na 20 minut neexistoval. U testu. Já jsem jenom reálně usnala u testu. Ale nejsem na to pyšná, nikdy se to stát nemělo a nebylo to ani plánované. Ne. Marty Vojšel chcela to pojet tam zajebal, já jsem zaslyšel, až jsem. Dneska tady jsem s klukama s Erem, vítejte. Čau. Jak se máte? Díky za pozvání. Dobře. Jsme tady s tebou, takže skvěle. Já jsem rád, točíme RM Day with me. No, nikdy jsem neochutnal svůj ejakulát. Kamo, to jsou otázky, co ti píšou lidi. Kamo. Já jsem myslel, že to nebude vůbec bolet. Kamo, šuši! Nikdy jsem nekadil ve sprše. V tom festivalu a tam už ženský víc nechtějí čekat v té frontě na tu tojtojku, tak normálně za tojtojku vystečejí tam buchtu a jedu. To strašně bolí. A dobrý, už necítím jsem z toho vejít. To strašně bolí. Vypadám jak debil. Necítím pes. A omačkaný na pár místech, to máte všichni, ale ty vypadáš jako by ku podivu docela nejlíp. Třeba Marty to má víc odločení. Marty má úplně deformaci, Marika. Kamo, to je cool, jenom v tom studiu mají i čas, prostě kde se jenom zavřu a mají tam úplně tmu a mají tam světla, to je jak sick. Kde je deformace tady? Na obočí, no. Jo. Právě jsme dotočili video mentovi na kanál. Když jsem to legit vystřela, ne, chat, já vám to povím. Já jsem měla prostě období, kdy... proto nikdy nikomu nedoporučuji, abyste jako spali třeba hodinu denně, protože vás to eventuálně dožene a zabije. Já jsem prostě strašně se mi dojebavala jako režim jednu dobu, že jsem fakt třeba spala, nevím, hodinu jenom, nebo že jsem nespala třeba 24 hodin a jela jsem normálně prostě non-stopáč, jako že v kuse, ne, jako že jednou za čas. Ale prostě x jako měsíců až jako v rámci třeba let. A přišlo období, kdy mě to jako už jako tělo si řeklo, helha, už jako konec randíček. A regulérně jsem každý den furt jenom spala. Jakože já jsem reálně neměla den, kdybych zvládla neusnout někde. Ale zároveň jsem furt v noci nemohla spát, takže já jsem během noci nemohla úplně spát, ale přes den jsem furt jako nepovala prostě. A nešlo s tím nic udělat, jako absolutně, já nevím, já jsem s tím měla problém třeba půl roku a od té doby mám fakt jako fucked up jako režim a strašně se mi blbě dává do pořádku. A já jsem reálně, to prostě není, to nejde neusnout, jako ne prostě, to mám tady, to je strašný, to reálně to se tam dělejte, jako to je fakt jako halus. Já jsem reálně nemohla prostě, jako fyzicky jsem nemohla třeba neusnout prostě, jako fyzicky jsem reálně nemohla, já jsem měla tak unavený tělo, já jsem prostě nemohla nespat, mě se prostě zavíraly jako oční míčka, já jsem prostě nemohla. A my jsme psali test z fyziky. A já jsem vždycky prostě mezi, jako jak mě skončila výuka, tak já jsem spala hnedka během přestávky, jako hnedka jsem položila hlavu, usnula jsem po 15 minutách, jak zazvonila jsem se vzbudila a snažila jsem se aspoň během hodiny jako nespat, ne, vždycky se mi to stalo, jo, na některých hodinách, kde jsem viděla, že jako, no ne, kde jsem viděla, že můžu, já jsem ještě spala na předmětu, kde jsem jako viděla, že nemůžu, ale prostě jsem, jako mě vyplo. Tak prostě jsem se snažila na výuce prostě nespat. Já jsem to neměla moc ráda, já jsem nechtěla dávat disrespekt svým učitelům prostě, ale dělo se tak. My jsme psali test z fyziky. A on byl takový ten dlouhej, to byl takový na 30 minut nějaký, nebo na 20 minut, nebo na 4, já nevím. Nebyl to vyloženě celohodinový, myslím, test, ale byl jako delší. A já jsem ho normálně vyplnila všechno a pak už jsem prostě nevěděla. A já většinou, i když nevím, tak se snažím prostě počítat. Víš, jako nevíš, tak jako, nebo máš pocit, že máš všechno vyplněné, tak se ještě kontroluješ a bla. A já jsem prostě neměla žádnou chuť si to nějakým způsobem kontrolovat nebo opravovat. Tak jsem na to prostě koukala a regulárně mě vyplo. Já se reálně nepamatuju, že bych se prostě jako lehla a spala, já jsem prostě mě vypl u toho testu. Já jsem prostě asi, jak jsem prostě byla strašně unavená, já jsem tak jako pročítala ten testík a jak jsem moc nechtěla ani pročítat ten test, tak jsem prostě usnula. Já jsem se probudila,
totálně v šoku, že jsem usnula u testu, protože on začal vybírat ty testy a sebral mi ho. A já jsem se probudila a došlo mi, že já jsem usnula u stupidního testu, prostě u zkoušky jako de facto. A říkala jsem si, pane bože, jako já chápu, že jako mám v prdeli režim, ale abych usnula u testu, to jako se mi nestalo, no. Takže jsem prospala test. Takže tam prostě borci ve třídě nemé tryhardili ten test, vole, počítali si a mají tam jenom tak jako spinkala, tak jako spokojená. Ale dostala jsem, myslím, nějakou trojku, dvojku z toho testu, možná čtvrtá, tak už to pětka nebyla, ale jako byla halus, no. Byla halus. Pak jsem zaspala i zastávku. To mě se zase nikdy nestalo, jako tady to, že bych zaspávala nějaký zastávky nebo takhle. Jsem ráda za jich. Vás tady bylo docela dost na kolorsech, jako závidím. My jsme měli jednoho spolužáka, který když usnul, tak absolutně nešel probudit. Na akci jsme do něj ležet už kopali, že měl ráno modřiny, ale prostě nevstal. Tak jednou jsme přijel na kterou jsme měli ředitele, že toho prostě snažil probrat a borec nic. Kámo, a to jako máš takhle hluboký spánek, není to třeba nebezpečný, abych měla pocit, že mi vždycky umře ten kamarád. Smurfovaně vyškola. Jak jsem tam usnul na stěně, máš práci na nástěnce fotku, jak si usnul na stěně, že někdo udělal. Halu, stále, že fakt jako nespěte prostě dlouhodobě jako hodinu nebo 24 hodin, abyste byli vzhůru jako dlouhodobě, protože to je fakt jako to bylo hrozně, jakože to bylo regulárně nejhorší moje, jako moje období, co se asi tady toho týče, protože prostě ty nejsi schopný reálně fungovat. Já jsem prostě přišla domů, usnula jsem, já jsem se nepřevlíkla, já jsem usnula v tom, v čem jsem přišla na mé ze školy. Pak jsem se nějak převlíkla, večer jsem dělala nomé, jsem se učila, protože večer prostě nešlo spát jako v noci. A ráno jsem prostě se zvedla, šla jsem do školy a pak zase jsem ze školy přišla, prostě ve škole jsem spala non-stop. Přišla jsem ze školy, spala jsem non-stop. Pak jsem se probudila v noci na 4 hodiny, učila jsem se a pak zase jsem šla do školy a pak prostě a takhle prostě jako koloběh a nemohla se nic jiného dělat, protože jediné, co to tělo chtělo, bylo spát. To teď to má takhle, na každé akce prostě nevstane. To je haluzák. Vypadáme to tam jako vůbec. To byla deprese, ma. Práskli jsme na sebe za hrozný prasárny. Ty vole, jako... Já jsem jiná klasika. Já jsem čekal, že to bude family friendly verze pro můj kanál. Ale... Ale z tvých otázek tam jsou minimum a z těch našich většina. Já vím, ale... Taky možnost. Kaměníme káru. Menci bere Audinu. A jedeme směr Praha. Protože... odlítá pryč. Takže tak? Vylečili jsme s klukama brkózu. Všechno, bere auto, on tam někde zaparkuje a jako letí. Nevěřím, že se s pankem, když jsem byl jako malý, býval pravidelně náměsíčný. Jo, já jsem taky jako malá byla náměsíčná. To je, jak jsem tak ráda, že se mi to zůstalo v tom dětství jenom. Zítra ráno letím do Sardinie. Letím přes Amsterdam. Ale bohužel to nemůžu Sardinie. Využít, protože tam nemusím pracovat. Takže další zbytečná návštěva Amstru, kde mám 5 hodin přestup podle mě nebo něco takového. Měl jsem jet Mercedesem, protože jsem ho potřeboval dát na polep kvůli tomu, že jedu na konci měsíce na nějakou rally, ale ten týpek to už nestíhá dneska, takže jedeme mým rodinným vozem, spolehlivým, dieselovým. Nevím, jestli by mi ho schválil David Kubert, protože je kupovaný od priváta a hlavně od Čecha, že jo? Musel bych se na to zeptat. Ale z Německa původem, nebo? Není, právě z Čech auto. Čistokrevnej Čech, je to český auto po prvním majitele, víš? Čistokrevnej. A tak to je, po prvním to je dobrý. Jestli to má, hele, v servisce, víš, co jezdilo to čistě do jako... Jo, to jezdilo. No, tak to je. Jezdilo. Já jsem, že by tomu dal palec nahoru. Já jsem to koupil a přestal jsem s tím jezdit do autorizáku. No. Zbytečný. Kolik to má na to? Teď kilo. Typu, teď jsem překročil, teď jo, jsem překročil tak, kilo. Tak to je ale celá leštěnka, jako. Ale to je hezký auto. Jako, hele, bej v tom 3 litr, ne? Nebo? Ty vole, bej v tom 3 litrová nafta, tak si to jako nechám dlouhodobě. Jsem ráda, že strašně moc rozumím tady ty konverzaci. Ten 2 litr je nuda, co? Ten 2 litr no, ani ne nuda, ale spíš jako prostě ten motor hrozně vibruje, že ten 6 válec prostě je... Že to necítíš. Ono, jak se tohle zahřeje, tak je to taky v klidu, ale ten 6 válec má větší komfort. Mě vzhledem tomu, že jsi dlouho na scéně a... My jsme dřív, když jsme hráli Minecraft a různý hry, jak jsme prostě naráželi na tvoje videa jakoby běžně. Aha. Tak mi vlastně napadá... Proskrocou cestou těch. Jako já jim rozumím, ale jako... Jakmile začnou dávat nějaký inside jokes nebo nějaký jako fakt jako komentáře a tady to, tak prostě to už jako... Jo, já jako... Tvojí dlouhou už cestu. Ty vidíš, že je střímrná. Ne, až takhle to špatně nejsem. Nějaká jako fakt nejbizár
bizárnější věc, která se ti stala, nebo nějaký problém, který jako fakt musel nějak řešit. Nějaký drám. Ježišmarja, já si pamatuju, jak byl takový ten stream pro nemocnice, nebo pro nějaký nemocný děcka. Byla nějaká 24 hodinovka a já si pamatuju, jak já jsem tam taky poslala nějakých 200 korun, nebo jako já jsem tehdy byla děcko, že jo. A ono to byl nějaký skamas, tam byl nějaký drama, že tam byl nějaký ojeb. Já se teď vůbec nepamatuju. Čekaj, já to zkusím najít. Jo, on to joinknul někdo. To byl taky ten prostě 24 hodinový prostě... Ahoj. Já vás zdravím tady Pedro a vítám vás u speciálního krátkého videa, ve kterém bych se chtěl pozastavit nad proběhlou charitativní akcí LP dětem. Už je to poměrně dávno, ale i tak si myslím, že většina z vás si tuhle tu akci pamatuje a hlavně si... Já si to pamatuju, protože jsem tam poslala své peníze, nebo spíš peníze rodičů, dostala jsem voskemováno. Vím, že všichni z vás v podstatě ví, o co se jedná, o co jde, co se děje, proč tohle to teď tady vůbec říkám. Jo, 2014, mi bylo 13 let, kámo. A je to z toho důvodu, že jsem byl za prvé zatagovaný, abych něco o tom řekl, a za druhé, protože se to nestalo tak, jak by se to stát mělo, celá ta akce. Což znamená, v podstatě to fungovalo tak, že tuším, že je to přibližně rok, nejsem si jistý, přesný datum nevím. Byla charitativní akce LP dětem, na který... Tak mi dokonce byla 12. ...měl mnoho českých i slovenských youtuberů a vlastně to byl dlouhej 24-hodinový tuším stream, během kterého mohli diváci přispívat na PayPal a na účet a SMS-kama tuším a prostě se vybrali nějaký peníze. Zase opět, nevím, kolik těch peněz přesně bylo, tuším něco okolo 100 tisíc. Nechci teď kecat, možná víc, možná míň. A ty peníze bohužel se nedostaly do těch rukou, do kterých měly, protože si je v podstatě jeden z organizátorů nebo hlavní organizátor, nevím, nechal, co já vím. Tady prostě, už tady začala ta historie prostě, jak se má je naučila skimovat. Se doslechl, tak prý s tím zaplatil nějaký svoje jakoby dluhy nebo něco takového. Nevím, co je na tom pravdy, nechci tohleto tvrdit jako 100% věc, to ale to jsem slyšel z různých zdrojů z někoho. Tak, poznej všechny na fotce, počkej, až po tady tom, až až domluví. To asi, nebo pravděpodobně na tom něco bude. Což teda není úplně ideální, což samozřejmě by se mělo řešit. A aktuálně se zase rozběhla nějaká vlna flameu ohledně toho a právě proto jsem byl i zatagovaný asi jako nějaký pokus o to, aby se nějaký flame vytvořil. Já samozřejmě absolutně se nechci zastávat toho onoho člověka, který tohleto pravděpodobně udělal, nebo který tohleto v podstatě skoro určitě udělal, který ty peníze prostě vzal, peníze, které měly patřit dětem, peníze, část peněz jsem věnoval, i já jsem taky věnoval nějaký peníze, věnoval jsem 500, takže i mě, jakoby v uvozovkách ne mě, ale i o moje peníze ty děti okradl, takhle bych to řekl. A je to hrozný, je to hnusný, je to nechutný, vůbec nechápu, jak sám se sebou může ten člověk žít. Mně se líbí, že jak Pedro mluví, tak já kdyby slyším, kdyby se usmíval, má takový pozitivní hlas prostě. Někdy mají lidi takový hlas, u kterého si prostě představuje, že jak ten člověk mluví, tak se usmívá. A on tady říká, jak je to nechutný, jak je to hnusný, jak to ten člověk prostě udělal, prostě posral. A furt mi přijde, že se u toho usmívá. Nebo nevím, prostě přijde mi to fakt jako drsný, no. Samozřejmě nikomu nic jakoby neškodil, ale jakoby ochudil, já nevím, jak to říct. Prostě není to hezký, není absolutně hezký, je to opravdu hnusný. Ale co je hlavní věc a hlavní pointa tohohle videa, že stejně je tohleto video zbytečný, prostě. Já ho stejně tady natočím, OK, natočím ho, nemám problém, můžu tady mlejt hodinu o tom, jaká je to hnusárna, co všechno se stalo a kolik přesně peněz sebral a kdo to přesně byl. A stejně je to k ničemu, protože dokud někdo si nesedne a nepodá nějaký trestní oznámení, tak se stejně nic dít nebude. Že tady uděláme nějaký flame všichni, to je krásný, tak si můžeme za... A jak se to vyřešilo vůbec? Podával jsi nějaký trestní oznámení nebo to nechali plavat? Protože já si to vůbec nepamatuju. A myslím, že to nechal možná plavat. Musí dít, to nezajímalo anyways. Ty vybosluhu, tak to dopadlo. Jo, já jsem neřekla ty jména těch. Já jsem to nepoznala toho, nebo spíš vím, kdo to je, ale já jsem nepoznala toho jména, já jsem ještě na ní nekoukala, to je takový ten...
tam byly takový, pak na Minoji streameři, nějak kaši něco, končili jich jména a já jsem je nesledovala, ale viděla jsem, že byly a já jsem na ně nekoukala. Unlucky. Anička jsem poznala, Cvička jsem poznala, Minecrofagáky. Nakaši se jmenoval, čus, cheesy, čusem taxi. Nakaši je? No tak to jsem bohužel nekoukal. Kory bude za chvilku. Kory bude hnedka. Ale halu, že se pamatuju tady tu kauzu, ty vole. To byla hnusára, no, to bylo jako nepříjemné. Ty vole, dráma. Hele, já jsem hrozně nekonfliktní člověk, upřímně. A na tom YouTube jsem se tomu snažil jakoby hejbat, protože mě štvalo to, že všichni dramata využívají primárně k číslům. Těm lidem, ty lidi bojují se svým egem, jako jedna věc, a druhá věc je, že to dělají pro čísla. A spousta těch dramat je i uměle přeživovaných, protože ví, že se o nich bude mluvit a dostanou díky tomu jako vyšší sledovanost, protože vždycky se vytvoří dva tábory, někdo bude s tebou, někdo bude proti tobě, ale takže tak se o tobě bude mluvit. A tohle pro mě nikdy nebylo. Což znamená, že když jsem prostě jako měl s někým problém, měl jsem problém s nějakým jako youtuberem, ale spíš jako lidský problém, než jako, že by mi vadil, jako, že by byl cringe content, anebo bych se s ním neměl rád, tak jako vždycky někoho nemáš rád, nebo to, ale spíš jako by jsem měl problém s youtuberama, který dělali na tom YouTube nějakou jako šikanu a prostě valili do druhých lidí, ale v takovém jako, že to nebylo ani cool, že to bylo jako, nebyl to oboustranný beef, ale prostě jako vytahovali špínu, a nebo jako je šikanovali vyloženě. A to jsem si prostě dělal jako nějaký svoje blacklisty, který čau tě, jsem potom sdílal. Čau tě, blacklist. Davinku, díky za dva měsíce, podpadej ty zpátky, thank you. Se svým manažerem a s dalšíma lidma, ve chvíli, kdy byl někdo na tom blacklistu, tak prostě třeba nemohli mít stejný deal jako já, že jsem řekl, hele, jako jestli tam bude tenhle člověk a přijete za mnou, tak já to dělat nebudu. Já se cítím prostě na tom YouTube celkem v pohodě, protože já jsem fakt jako já jsem hrozně chill člověk a ani v realitě prostě mě nejde jako jen tak jednoduše naštvat nebo něco takového. A řídím se prostě nějakýma věcma v životě, že prostě nedělám nic, co bych nechtěl, aby někdo dělal mě, takže a ono pak je těžký jako něco způsobit, že jo. Je to strašně easy, ale funguje to prostě. No jasně, prostě ono to je úplně jednoduché. Number one na blacklistu, Miley Slay. To někdy kokoti, ale prostě tak nebuď velký kokot. A ty umíš. Jak ty vidíš úplně jako svoji budoucnost, co se týče jako YouTube? Jestli jako třeba za 5 let nebudeš chtít prostě se prezentovat to, že hraješ nějaký hry, nebo vtipně na něco jakoby reaguješ. A jestli to budou třeba jenom ty auta, nebo budeš ještě někam dál? To je dobrá otázka. Já upřímně mě jde o to, aby mě to hlavně bavilo. Jako, myslím si, že velká část mýho úspěchu v tvorbě, co dělám, spočívá v tom, že dělám prostě jako věci, co mě baví. A nikdy jsem se... Přejeno, proč se dá do zoomu jeho obličej hrozně moc. Nikdy ji neforsoval, nikdy jsem se nenutil do žádného obsahu. A ať to bylo populární, nebo to nebylo populární, tak prostě když jsem to chtěl dělat, tak jsem to dělal, když jsem to nechtěl dělat, tak jsem to nedělal. A já budu určitě YouTube dělat do té doby, dokud mě bude nějakým způsobem bavit a naplňovat. Myslím, že to bude dlouho. Nedokážu odpovědět, jak dlouho to bude v tomhle konkrétním prostě jako... Nedokážu odpovědět na to, jak dlouho to bude v tomhle konkrétním stylu, jako to dělám teď. Určitě neplánuju jako dělat v blízké době žádný jako konec na tom mém herním kanálu. Spíš to do budoucna vidím, že to bude víc a víc na ty vlogy, než na hry, protože už teď vlastně fungujeme na principu 80% hry. No, teda obrátce. Protože už teď vlastně fungujeme na principu 80% nějaký vlogy a neherní formáty a 20% hry. A myslím si, že akorát jediný, co se změní do budoucna, je to, že možná tam přestaneme prostě jednou dělat daily content a budeme dělat třeba nějaký propracovanější vlogy z našeho života. A nebo možná budeme dělat daily content, já nevím, těžko říct, na tohle nedokážu odpovědět, ale bude hrozně záležet na tom, co mě jako zrovna v tu dobu bude bavit tvořit. A auta jsou pro mě v tuhle chvíli jako důležitá věc, která mě jako baví, u který plánuju jako zůstat, do který teď sypu spoustu času, peníze a úsilí obecně.
Takže v tuhle chvíli jsou pro mě určitě budoucnost jak auta, tak, tak nějaký... A to se mi líbí, ale u Menta, ale taky prostě tady těch dlouhodobých jako youtuberů, že oni místo toho, aby prostě na sílu tvořili furt něco, co je nebaví, tak se snaží jako furt hledat na tom YouTube nebo na té práci něco, co je baví, aby to furt nebylo jenom prostě... Aby to furt nedělal jenom kvůli tomu, že s toho mají obživu, ale protože to furt ještě fakt jako prostě baví. Což je jako nice, že tím pádem nezůstal jenom u toho hraní a hraní a hraní a hraní, aby prostě měl jenom peníze a tak dále, přitom by prostě byl vidět, že ho to nebaví a že zkusil najít prostě něco jiného. To se mi líbí třeba tady ta změna u PewDiePie, že taky prostě dělá x let YouTube, ale mění ten content prostě tak, aby ho furt jako bavil. Jinak čete, teď by odpověděla korunka, tak jsem si na to vzpomněla. Normálně u korunky nakoupila Poki Anime, se znáte korunku, to je prostě art creatorka, prostě dělá kreativ streamy, nevím, jestli teď teda dělá kreativ streamy, ale vím, že prostě pracuje s artem a tak dále. A ona je na Twitchkonu a ona tam má stánek, což je taky cool teda, to jsem nevěděla. A normálně Poki, tady to je stánek, jo, cool, mít prostě stánek na Twitchku, na nevím, jak je těžký ho získat, nebo ne, jako to úplně irrelevantní, je to prostě cool. A normálně Poki u ní nakoupila. Jako názor, já bych ho jen chcípla, to a ještě mají fotku, to je cool, to je normálně. Já jsem na to koukala a normálně jsem odpadla, že to je jak insanita, prostě look real Poki, this is real Poki. Tak jsem se vám jenom chtěla pochlubit ve jménu korunky, že si u ní nakoupila Pokimane. Real queen. Tak jsem jí zavěděla, nebo jako ne zavěděla, jako v dobrém slova smyslu, že to je cute. Tak gratuluju. Okay. Jo, já jsem se na to ptal právě i třeba Honzi Stracha, když vlastně funguje úplně v takovém tom driveu, že makáš jakoby v podstatě každý den. No jasný. Bože, když to jako cítí, že to přijde za měsíc, že si do té doby přetočíš ty videa a prostě odjedeš na dovolenou, nebo... Ale je to těžký, ono tohle se nedá nikde jako odhadovat. A u toho YouTube zvlášť, to vyhoření může být poměrně jednoduchý, protože vy sami tvoříte obsah a víte, jak to prostě občas je, že vydáte video, čekáte, že to bude jako banger. A je to 10 video z 10, prostě všichni, co někdy tvoří obsah, nebo pokud se na to kouká někdo, kde je na YouTube, tak to může dát za pravdu. Já už prostě, YouTube má prostě už to beru, jako ukáže, jak si vaše video z posledních 10 videí vede. A ať do toho dáte sebe větší úsilí, tak vám může klidně skočit na to 10. místo, a ten nejhorší pocit na světě. A teď si vím, že prostě jedeš a algoritmus ti nepřeje, nebo ten content není dostatečně zajímavý pro ty lidi a máš x videí prostě na tom 10. místě a jedeš to jako v tom daily obsahu. To tě začne hrozně jako zžírat a je strašně těžký vlastně uvažovat kriticky, ale zároveň se z toho jako nezbláznit. Je jednoduchý vyhořet, jestli chcete jako odpovědět na to, jak to udělat, abyste nevyhořeli, já nevím, my jsme nahráli třeba 2500 videí. Netuším, nemám nejmenší tušení, ale třeba 2000 videí určitě. A začal jsem prostě před rokem si dávat víc volno. Začali jsme si dávat volný neděle a dostali jsme se na to, že máme volno jako sobotu a neděli, většinu času. 90% třeba víkendů máme jako celých volných, některý musíme pracovat v sobotu, záleží kolik toho zrovna je. A to mi celkem pomohlo, protože já jsem byl vlastně od střední, kdy jsem skončil a dostudoval. Tak jsem jako se nastoupil na vejšku, ale bylo to spíš jako kvůli babice a jo. Mám se s taťkou, aby jako byli šťastný. A úlevám na jízdném, viď? To hlavně. To ani ne upřímně, ale že já jsem studoval dálkově a od té doby jsem vlastně začal pracovat od pondělí do neděle. Bez nějaký jako větší přestávky, že jako jo, měl jsem třeba týden off, ale a to bylo všechno. A teď už jsem si říkal, že když se ta firma zvětšovala, začali jsme dělat i ty auta, začal se mnou pracovat jako na full time Tomáš, tak jsem si řekl, že hele, vlastně jako z toho nesmíme zbláznit, že peníze jsou jedna věc, ale k čemu mi budou peníze, když jako projebu celý svoje mládí tím, že budu pracovat a ať tě ta práce baví sebe víc, tak prostě chceš mít jako víkend, kdy si můžeš jako vyčistit hlavu, užívat si to, já nevím, sebrat se a jet někam na výlet, anebo ty peníze třeba i utratit, když už no, jako vyděláváš, že jo. Když vyděláváš, tak si je musíš umět užít. Takže jsem se začal dát volný víkendy a je to nejlepší věc, kterou jsem za poslední rok udělal.
Já jsem vždycky, když jsem mekáče, beru dlouhý účtenky. Když chceš dlouho účtenku. Ale taky ne, jsme taky ne, že si dokážu udělat volno na to, že prostě nemá taky ten pocit prostě, že musí non-stop 24/7 něco dělat a že prostě si dokáže dát volno. Já si myslím, že Ondra volno nemá nikdy, protože většinou jako influencer nemáš volno jako prostě nikdy, bo furt nějakým způsobem jako něco děláš, jako related, jako job related. Ale i tak. Tak ono stačí, když vyjede a taháš. Říkal někdo točka. A já jsem teď začal tahat. A tady to je extrémně jednoduše. Já jsem byl schopný, já jsem začal tahat. A úplně by to z toho vyjelo. Tady můžeš dát ještě delší. Takže se budeš objednávat. Tak zkus přetáhnout ještě delší. Takže on takhle jako... Vejste papír. Pak je z toho přebírat tohle. Tady nemusíš ukazovat, mě řeknu čísla, ty to vezmeš. Pojď. A ty jsi dobral zbytek účtenky, ale podle mě vole. Investování, jakože ať už do nemovitostí, nebo do nějakých akcí, nebo do kryptoměn. Hele, samozřejmě jsem zvažoval, že bych si založil jako investorský kanál na YouTube. To byl vandal. Kamal Almen byl vždycky vandal. Já jsme to jak hráli taky ty... ten ping-pong někde v obchodňáku, nebo co to dělal. To je strašně před několika lety, dávno. Ne, já jako, jo, samozřejmě kryptoměny mě jako trochu zajímají, já s nima mám takový jako neúplně kladný vztah, a to z toho důvodu, že mě to hrozně zajímalo dřív, když jsem byl jako mladší, když prostě ten Bitcoin stál těch $100. Ty jsi říkal o tom Bikopově, ne? Jo. Řešil jste to jako spolu. Já si to pamatuju, no to jo, ale tam, na tom bylo nejhorší, že já když jsem se o kryptoměnách s Bikopem bavil, tak já jsem se s ním jako potkal. A já jsem to úplně pamatuju, a on mi říkal, že jako teď jde do Bitcoinu a to, a jsem byl naštvaný, protože já jsem první Bitcoin objevil, když stál jako $100. A ty jsi říkal, uvažoval jsem, že bych si to jako koupil, že bych do toho dal nějaký peníze, ale prostě neexistovaly jako takový ty mainstreamový, jako nevěděl jsem prostě jak na to v tu dobu, nebylo to úplně tak jako primitivní, jako to je teď, a hlavně mi nebylo 18. A nedokázal jsem rodičům jakoby dostatečně vysvětlit, co to vlastně ta kryptoměna je, proč bys tam na sebe měli udělat účet a proč bych si tam měl koupit prostě jako Bitcoin, že by to mohlo být něco cool. Nejsem jako naštvaný moc, protože hele, všichni víme, že kdybych to koupil na $100, tak bych to na tisíce prodal a byl bych nejšťastnější člověk na světě a to bych teprve teď byl naštvaný, jo? To bych teprve byl jako naštvaný. Ale zase pořád, kdybych měl jeden Bitcoin, tak pořád to není jako generační bohatství, že jako jo, na hovno přišel se o milion, ale jako prostě nešel by se kvůli tomu zabít. Jako, no jasně, no bolelo by tě to trošku srdíčka. Jako píchlo by tě to, řekl bys si, vole, mohl jsem si koupit auto nebo něco, ale zase co si v dnešní době koupíš za milion. Takže říkáš, že David je teďka na tom dobře, jo? Já nevím, možná to prodal. Ale vím, že ne, se já si myslím, že ne, že Dominik říkal něco, že jako, že má, no, nějaký. Ale já jsem se s ním o tom jako bavil prostě tehdy a vím, že jsme to řešili. A já už tu dobu jsem naštvaný, protože už to stálo třeba těch $1000 a říkal jsem, hele, já do toho ty peníze už dávat nechci prostě. Já jsem věděl, že to mám koupit a teď to vzrostlo krát 10 a já jsem to neudělal. Třeba takhle se to může říkat do nekonečna. Ale jo, jako mám nějaký peníze v kryptu, měl jsem tam dřív víc peněz, teď tam mám spíš jako nějaký drobný. Každý berem ty drobný úplně jinak, no. No oproti tomu, co jsem tam měl dřív, yes. tak tam mám teď jako spíš jako drobný. Protože... Že máte někdo krypto? Já třeba doteď, jakože ne, že tomu nedozumím, ale já doteď nevím... Ne, mně přijde, že aby to někdo fakt jako dělal dobře, tak to musíš prostě reálně jako rozumět a já jsem strašně líná na to prostě se to nějak jako... nastudovat a tak dále, nevím, jestli to jako úplně můj jako to, ale zároveň mě prostě zajímá nějaká taková jako investice do nějakých dalších věcí, čusek, jak říct. Jo. Já zase znám nějaký lidi, co prostě jsou fakt na tom krypto jako extrémně závislí, že fakt jako prostě do toho nabušili prostě v obrovský jako množství peněz. Krypto a něco se jako kouká, no. Že fakt prostě do toho krypta zandali a možná proto mám takový jako odstup od toho. Což je prostě strašně zbytečný, protože to založeno čistě na emoci nějaký a vzpomínce. Ale že toho fakt nabušili prostě strašnou haldu peněz a živí se čistě jako tím prostě vanem, jestli ještě něco okolo dělal, ale že by měl jako dělat mě to s tím kryptem. A prostě si bylo to, jak třeba něco jako droplo strašně jednu noc a já si bylo to, jak ten týpek prostě stál jako v klubu, koukal na ten mobil a fakt vypadá, že se prostě půjde jako zabít, jak kdyby prostě přišel všechny své prachy.
já regulárně nevím, jako kolik toho v tom měl, a já jsem měl něco odloženého prostě na živobytí takhle a jak moc mu záleží jako prostě jako finančně, jako čím si vydělává všechno. Protože jako podniká, ale nevím, jako s čím ještě tam třeba podniká, ale jenom já si bym jak zbledl. Řekl jsem si, kámo, jako ty vole, jakože v tu chvíli, když jsem viděla, že to týbek vypadá, že se zabije, jako to už tam padlo nějaký to jeho krypto, tak si říkám, fuá, dobrý, v klidu, hele. Já se až takhle, až takhle se to hodně nechci. Nikoliv jsem slyšel, že moje kadeřnice měla krypto, tak jsem viděla, že to praskne za chvíli. Ty vole, i kadeřnice, no všichni prostě, všichni šli do krypta. Jako v altcoinech, v různých, jako nechci říkat prostě v jakých, protože nechci nikomu dávat rady, protože to beru spíš jako gamble, tam než je jako, to velký gamble, jako investice. Ale nevydělal jsem na tom zatím asi z dlouhodobého hlediska nic šíleného, teď rozhodně ne, jak to kleslo, že o, já nevím, kolik procent tečlo dolů, no. Ale já tam ty peníze prostě mám, nekoukám se na to a neřeším to, jako nejsou to teď pro mě takové částky, které by mě... Hej, hej, to prostě tady ty lidi, co fakt jako to sledujou a prostě fakt jako úplně na tom, úplně to studujou a sledujou to a já nevím, co všechno to dělají, tak to bych třeba jako, to prostě je pro mě úplně, že next level shitcoin, to nejsou shitcoins, co? Mě prostě jako, kvůli kterým bych se jako musel trhat vlasy nebo jako cokoliv jiného, prostě tam ty peníze jsou a existujou jako věci. No, do nemovitostí jsem jako začal tak nějak investovat vlastně i kvůli nemovitosti, kterou jsem si koupil teď, jsem vytáhnul jako 90% svého kryptoportfolia. Ne, že bych to cashoval, ale chtěl jsem dát nějak... Co Fed plánuje? Ty piče se jako, no a přesně tady ty lidi, já taky pár znám, jako co jako do toho fakt zavalili strašný ranec a to bych jako fakt nechtěla třeba. Bych nechtěla, aby prostě moje peníze a živobytí jako zaveslo prostě na nějakým jako kryptu prostě, na něčem, co jako... Asi to můžeš nějakým způsobem jako ovládat, ale ne do taký míry, že prostě to, chápeš, prostě random. Radši bych chtěla, aby to bylo závisí na nějaký mý práci vyložit, než prostě na něčem takovým bych fakt jako nepřežila jako psychicky. 150 do Ethereum a pár let zpátky, nebyl z něj měl, že kdyby ta společnost, přes kterou jsem nebyla scam. Oh, no co? Co? To jako fakt? Nějaký prostě jako slušný depozit vlastně na barák, který jsem si kupoval. A znamená to přímo regulace na krypto? Já jsem věděl, že jako to bylo v té době jako největšího krypto hypeu, kdy prostě jako Bitcoin byl, já nevím, na 60. Ano, proto máš na zemnou s tím, co osvědčuje, tak tě jenom hodně nasere. No právě, to mě jako nevadí tady to, jako tady to fakt jako, ale prostě díky tomu, že znám pár lidí, co fakt jako do toho, co jsou na tom fakt závislí, jakože ne jako, že addicted, ale prostě závislí, že jim na to závisí, tak prostě od té doby jsem byla taková trošku, že to na mě mělo taky negativní spíš jako vliv, jako to, že existuje to krypto a tak, ale to prostě jenom díky tomu, že jako díky tady těm jako lidem, ale já jim jste do stírajících losů. Ona nějaká streamerka prý měla úplně nějaký insane los a vydělala nějaký miliony, ale nevím kde, a nemyslím, že náhodou nebyl nějaký hoax. Hoax. Čus, už fakt nevím, jak se jmenuje, čus. Tak tisíce dolarek nebo na něčem takovým a všichni mi říkali, že jsem blázen, že potřebuji prodat. Ale já jsem dostal, prostě jako věděl jsem, že mám fixnutou hypotéku na 1,7%. Nebo 1,6%, nevím přesně. A tak to jsou peníze zdarma, ty vole. Když dostaneš prostě jako 1,7%, tak jako při tom, jak rostou nemovitosti a hypotéky byly dobrý, tak bych byl hloupej, kdybych to nevzal. No, takže jsem to jako vzal. A vytáhnu si Bitcoin v tu nejlepší chvíli teďka jako... Vytáhnu si, jak já jsem ho vzal, nevyndal jsem ho úplně na topu, bylo to prostě jako, že třeba 10-15% dolů z topu nebo něco takového, ale jakoby neprodělal jsem, vytáhl jsem to skoro jako víceméně na nule. A udělal jsem dobře, protože teď, když se koukám na tu investici, tak samozřejmě otázka, jak z dlouhodobého hlediska, ale na té nemovitosti, kterou mám teď, jsem teoreticky 20% už jako vydělal na hodnotě, kterou má za půl roku. Což... Kde to máš, víc? Což je prostě, okay. To jsou peníze zdarma, to mi víceméně jako... Už teď mi jenom ta hodnota nemovitosti zaplatila prostě úroky na x let jako dopředu. Nebo já nevím, cokoliv, prostě vybavení.
Jenom tomu, že mi zaplatila prostě veškerý jako vybavení a ještě zbylo něco do kapsy. Já, prostě, já se v tom tak jako taky nevznam a tím, že fakt jako je taková divná doba, tak prostě mi to o to víc jako nepomáhá tady ty věci. Že já bych fakt se chtěla jako začít toto zajímat a něco s tím udělat, ale jsem taková prostě čím dá víc jako naopak jako scared. How's your face actually pretty good? To be honest, I woke up and it was like really beige, it was like white. And I think it's getting better. It's still healing, but it's much better. Like it's almost perfect. Protože všechno dole. Jako to je zároveň pravda, že zase jako na druhou stranu jsme teď jako nejspíš. Jsme docela teď jako na nule. Jakože já vždycky zabudu ještě co posrat, že? Ale jako chápu, že dropli jsme docela dost. Takže čistě teoreticky je teď jako je zároveň fajn doba, že prostě se to třeba začne teď jako zvedat. Pokud se třeba ještě něco neposere, a to se vždycky posrat může, že jo? Se navračuju se kteří. Ale jako já skrytozatně furt to hodluju, co tam nějak snad neřeším akce same. Jako teď. No a předtím jsem si koupil ještě jednu nemovitost, na kterou jsem taky chytil krásnou hypotéku. Tam jsem měl 2%, tam to bylo takový trochu divoký, protože jsem měl daňový přiznání jenom jako půl rok. A potřeboval jsem bance vysvětlit, že jsem prostě jako dostatečně v pohodě na to, abych si koupil byt v Pardubicích. Já jsem si koupil jako velký byt, 120 metrů čtverečních a v té době to bylo jako něco to prostě stálo. A tam jsem hrozně rád, že jsem to taky koupil, protože to vzrostlo na hodnotě, teď ho teda jako prodávám, protože ty peníze chci vytáhnout a investovat je do jednoho biznisu, který mám jako vymyšlený a hlavně ten byt nedává moc smysl jako z dlouhodobého hlediska na nájem a hlavně jsem hloupej, protože jsem si nestihnul, protože jsem prostě neuvažoval nad tím, že by mohla být hypotéka teď 6%, 7%, teď jsem si neudělal refinancování, neloknul jsem si správný procento včas, takže teď to pušuju, abych to loknul aspoň na těch 6% a jako prodávám ho, prodávám ho v podstatě jako abych mohl ty peníze investovat. Ale je možný, že se teď neprodá, protože ty nemovitosti prostě se teď neprodávají už tak rychle, takže ta hodnota je samozřejmě jenom teoretická, ale nepotřebuju ty peníze tak, že by na tom záležel prostě můj život nebo něco. Že bys potřeboval jako to prodat za míň a vrnu. Právě. No to si se taky haložíš do články, že prostě to na pokraji, ta bubina praskne. To já nevím, jestli tomu věřím, ty vole, jako. Jakože, ale jako mě reálně třeba zajímá, co s tím udělají, protože mi přijde, že už jako to fakt se dostává na takovou tu hranici, kdy už to prostě fakt jako není jako vtipný. Takže já doufám, že to je pravda. Protože to s těma nemovitostmi je jako fakt jako prostě jako halus. Jakože to ani není vtipný. Jako, já nedokážu pochopit, jak se to bylo stát, protože ty ceny jsou jako až takhle jako prostě v prdeli vyloženě, že to je úplně halus. To je vyloženě naprosto šílený, tak doufám, že to teda praskne napěkně. A mohlo by to prasknout teď, když hledám by. Čím svoji to máme se fajn, za chvilku půjdem na query. Respektive na podstatě podcenou pro lidi a ne developři. Vyprávali dům na podzim minulého roku, no stál nějakou částku, pak se to upustilo a prodala se později znova asi za 5 měsíců šlo na 12. Však jo, však prostě ty ceny. Jako kam mě líto, že normálně před 3 roky jsem neměla prostě nějakou jako nějaký půdičku prostě, no nějakou půdičku, jo, prostě nějaký poznámek. A ne ani v Praze, za Prahou, no tam je to ještě no randal. A teď bych normálně byla, že Elon Musk, ty ale jako je to fakt jako šílený, jako reálně. Tady hlavně problém v tom, že někdo si v ceně nájemního vlastnického bylo něco, že dlouhodobě neudržitelný. Nevím, jakože reálně, jestli takhle to prodal, tak já nevím, já jsem v stěhu. To není normální, teda nejsem normální. Jako já když se na to koukám prostě, z pozice třeba, kdybych byla jako regulárně jenom třeba vysokoškolák. A chtěla bych jako v Praze nějak jako bydlet, kvůli tomu, že bych měla jako Przeňčku. A neměla bych třeba rodiče, co by byly nějak, buď že by nějak podporovali, nebo by nevydělávali nějak extra moc, nebo prostě cokoliv, protože by nedokázali mě nějak jako vyloženě finančně podpořit. Tak prostě to se nedá jako.
to i když máš, to bys musel mít fakt jako solidní brigádu na to, aby si prostě se spolubydlícíma našel nějaký byt, který nevypadá fakt jako třeba ale humusárně, jo, jako jsou byty, co jsou takový, že jako stojí tak jako OK, ale prostě vypadají fakt jako katastrofálně, jako že ty byty vypadají prostě hnusně, jako pes prostě. A i tak mají docela velkou cenu, ale mě asi kvůli tomu, kde se jako třeba nacházejí. No, řadu kamarádů, který zvládá, jako dá se to, já mám taky samozřejmě prostě jako x kamarádů, co prostě jako dělají nějaký stáže a blbosti, ale je to takový prostě... Já taky uncomfy, že de facto do svých jako 23, 24, když studuju, tak se taky hodně jako co týče těch financí, tak jako mysleli samozřejmě do alkoholu a jsou spokojený, že protože vysoká škola. Ale je to prostě takový, že... Není to žádná jako úplně extra, není to žádný úplně extra takový život a prostě ani nemůže být, protože ty studuješ a zároveň platíš strašně, máš strašně velký výdaje. A reálně no prostě žiješ takovou tu jako čistě, kam nejdeš do chlasti investovat, čistě přítomnou jako momentkou prostě no, že se fakt jako nedá nějak na tom jako budovat, protože ti to prostě zžírá úplně strašně ty výdaje, teda ty příjem. Teda prodáš i půdu prepsa. Já platím 24 měsíčně, čus prostě kdyří. Až zálohy 7,5, jo. Ovšem člověk, co si byt koupil, by platil třeba 27,5. Takže to je byt mnohem levnější, než si koupit nemovitost. Je takhle, je tak, už to chápu, už jsem to pochopila. Máte díky za 26 měsíců, zřejmě, se daří. No tak to je ale velký jako docela problém, ne? To se pak ty nemovitosti moc, nebo... Jako furt ty jako kupuješ, hlavně abys třeba jako mohl pronajímat, že jo, ale jako... Já právě teď přemýšlel co do budoucnu, jakože jak, se někdo koupil nějaký byt, tak jsem se ptal mami, že jak oni mladí kupovali byt a že má, náš byt stál 300 000. To se budem jako co mi nahodí na novou smlouvu, negle. No to, tak snad už se to třeba nějak zbrzdí a už to nebude fakt tak katastrofální. Jakože reálně. Ještě tím to je, jak ty nemovitosti, jak se stala ta válka a blbosti a teď celý ty řízení, takže když si něco pronajmeš, tak to tvoje trvá. A oni jsou takový nějaký obezřetní hodně na tohle z toho. Cím to na CSko? Jako je to halus, no. Je to halus. Nevím, jako hituje mě poslední dobu ta dospělost, jako hituje mě ten hnusný život. Já víš, jako já jsem v 16 letech řešila prostě za kolik si koupím pozemek v Sims a za kolik jako tam mě bude stát jako ta cena toho tam vystavit jako baráček, jo. Myslela jsem, že takhle to funguje v životě, že to bude jednoduchý, víš, a že život je fajn, a že to nebolí a pak prostě ve 21 letech tady brečím a mám deprese z toho, že vlastně si nemůžu 3-4 měsíce najít prostě bydlení. Ahoj, Růžo. A já bych radši řešila, že tam usila napísat co z fyziky, než tohle. A je to halus, no je to halus. Já jsem přesně jako z Česka, je reálně. V jakém státě jiným evropským je to lepší? Tell me. Já jsem se stejně vždycky chtěla stěhovat z Česka. Chtěla jsem do Anglie, chtěla jsem do Španělska, chtěla jsem někam na sever, chtěla jsem všude. Já se přestěhuju. A budu vám tam dělat IRL stream, budu vám tam ukazovat zdejší prostě... kulturu. Na Maltu. To jsem podívala na Bergajsi, na slušku, kterou jsem dělala v květu během praxí. Bohužel mi se říct, jak mi pomohla o těch prvnů, než mě naučila. Jako, normálně bych to řekni tak, jak to cítíš. Nemá to neovertinku a prostě to řekni. Jako moc to nenatahuji, ale zároveň chápeš, co vše tak nějak, chápeš, to řekni. Dubaj. Ale jako, kolik třeba stojí Dubaj jako něco jako koupit, jako v poměru, jako, na, jako kdyby Čech si chtěl v Dubaji koupit, nebo pronajmout třeba byt, ale já bych nezvládla bydlet v Dubaji, teda nevím, nedokážu se moc představit, mě se do takých moc zemí jako nechce, čus Marek, kteří. Současná cena nájmu mi pokryje celou splátku hypotéky. Ne, do Polska nepůjdu, bo tam jsou nejsou potraty, já nebudu žít v zemi, která sebrala základní právo ženy na potrat. To jako nic proti Polákům, ale jako dobrovolně tam nevkruším do toho státu na bydlení. V tisících US... Ach, okej. Okay. Napíč, jak to, že napíču, Marek, já jsem fajn. Co mi napaří nový úrok, těch 6%, takže jako budu naštvaný, že budu házet prostě třeba... Já jsem zjistila, že v tom Polsku, což mi mohlo jako dojít, že to asi dává smysl, ale když ty potratíš, tak ty musíš jít na takovej
já jsem, já myslím, co to je, nějaký úřad prostě na nějaký jako asi, já nevím, to řeší vlastně jako nemocnice, hádám, že nějaký asi prostě místo, který vlastně zjišťuje, jakým způsobem si potratila, protože jako jestli se potratila jako přirozeně, že se to prostě posralo a prostě si potratila, anebo jestli si to sama způsobila. Že to normálně musíš jako, a to sami se asi hádám bude dít jako v Americe, že prostě ty se musíš jako ještě zodpovídat a vysvětlovat, na základě čeho a z jakého důvodu si prostě potratila. Abo imagine, že Borka otěhotní, prostě má neporučuji si, že toho zakazený potraty. Ne, ale imagine, že prostě Borka otěhotní, připraví se prostě na to nějak, že třeba bude mít dítě, no prostě chápeš, že to strašně velký jako proces, je to strašně velká jako strašně velká věc, co se ti prostě stane. Ty potratíš. Za a je to prostě strašně jako psychicky těžký, fyzicky těžký, je to prostě strašná jako halda, že si prostě potratil. Jako strašná. A ty musíš jít ještě za nějakýma tupcama do úřadu nebo někam, se obhajovat, protože nedej bože, něco prostě se jim nebude zdát a oni tě ještě zavřou. What the fuck, a zlu propití, to je úplně ten svět. Někdo stalkuje a ohrožuje ti život a lidi se střílej a zabijej a kradou a to je úplně jedno. Ale to, že jsi potratila, kámo, že jsi zabila jako člověka, Amerika třeba, ty jsi potratila. My jsme chtěli jenom to děcko jako tady, ale v Americe, aby za 6 let umřelo ve škole, až půjde doma na základku. To je ten svět v prili. A desítku navíc na úrocích do kanálu, na druhou stranu prostě je to zase jako na 5 let, no, tak jako... Jako souhlad, nenaděláš nic prostě, občas se ti nějaký díl povede, občas se ti nepovede. Něco prostě vyděláš, něco... To mám jist futurok s domů, lenže máma je pozitivná, o. Ale stejně to, ne? Stejně se uvidíš s ním oči, až budou v pohodě, nebo budeš mít jako dost času? Co děláš? Důležitý je, aby to na konci bylo v plusu. Super, a co bys doporučil tyhle takhle mladým lidem jako... Teď? Ne, no, buď jo, teď, anebo celkově. A, jako rady od menta. Takže mně přijde, že celkově no, si to měl jako tak dobře uchopený, že jsi to dělal trošku jinak než ostatní. Neboj, to ještě ne. Ale jako třeba ten merch, jako... Já nevím, jako hej, Marek, to jo, no. Nikdy si nenechal rozmluvit svoje sny. Já vím, že to zní jako hrozný kliše, ale... Že hlavně budou v pohodě jako oni potom, že to nebude nic hrozného. Tak moje největší zklamání v životě byly, když jsem... Tohle jsem viděla na TikToku. Nebo myslím, že to bylo na TikToku, možná na Reels, nevím. To je to, co jsi řekne, jak Honza hodně hituje. Čau, XP. Když jsem byl o něčem přesvědčený, že bych to měl dělat, a jak bych to měl dělat, a někdo mě přesvědčil, že to je jako hloupej nápad a že bych to neměl dělat takhle a měl bych to udělat jiným způsobem, nebo že bych to neměl dělat vůbec. Protože když ty něco uděláš a nepovede se ti to, tak se spálíš, poučíš se, je to hořký, ale pomůže ti to. Ale neexistuje nic horšího, než když jsi přesvědčený o tom, že jsi to měl udělat a někdo ti řekne, fakt bys do toho neměl jít, ty ho poslechneš a pak víš, že jsi udělal špatně. Že pak jako nemůžeš být naštvaný na sebe, ale jsi naštvaný na někoho. A to je nejhorší pocit na světě, nejhorší. To jsou jediný špatný rozhodnutí, které prostě ve svém životě lituju, jsou ty, kdy jsem se nechal poradit od někoho. Já hrozně nerada poslouchám rady. A to hlavně kvůli tady tomu. Jako já vždycky většinou sbírám strašně moc názorů, ale neposlechnu ve finále jako 100% jako třeba ty názory. Že já jako se snažím jako být open-minded a zkusit prostě... může být nasraný, jako jo, ale jsi stejně prostě nasraný, jako jasně, jsi nasraný na sebe, ale jsi prostě nasraný, že jako hlavně ten člověk jako chápeš, jako že jsi nasraný, ale prostě tam jde o tu pointu, že radši budu nasraná čistě na sebe, že jsem jako se něco rozhodla udělat a prostě jsem to posrala, než abych třeba i něco neudělala, protože to znamená, že třeba něco neuděláš a pak zjistíš, že vlastně si to měla udělat a chtěl jsi to udělat, ale protože ti někdo poradil to nedělat, tak jsi tak udělal, nebo neudělal spíš teda. Kámo, tady to byla třeba nejvítnější věta, to jsem kdy v životě řekla, hele, na mě se vůbec zavala smysl. Prostě je mnohem lepší a vždycky proto, já jsem to vždycky dělala. Čus, Mentino. Já jsem vždycky poslouchala strašně jako názory ostatních a hrozně rady ostatních a snažila jsem se fakt jako podle těch názorů jako se pohybovat a to je strašný bullshit prostě. Že to je strašná píčevina, protože já bych tolik věcí udělala dřív, to za A,
A jinak, kdybych prostě neposlouchala a furt mi nezáleželo na tom, co mi říkají ostatní, to je strašně fakt jako lepší prostě to udělat sám a radši něco udělat, když někdo říká nedělej to, nedělej to, lepší to radši udělat a říct si, ok, jsem kokot, o co se nejhoršího stane, jo, prostě budeš mít nějakou lekci do života, wow, jo, jako, jestli to jako vážně neohrozí životy, tak prostě, well, no, tak si to posral. No to nenávidím, já nenávidím hlavně, když mi lidi řeknou, ať něco nedělám. A já pak jako to neudělám a pak mi dojde o pár měsíců nebo o pár let jako později, že vlastně jsem to měla udělat, že jsem z toho mohla něco mít. Nebo je to něco, co se mi mohlo, jako, co mě mohlo bavit a to je pak vždycky strašná jako hořkost, to je úplně strašně hořký, jako to je třeba víc hořký, než když se spálíš. No, ryb, jako je fajn někdy poslechnout rady. Neříkám, že najednou teď musíte žít a prostě neposlouchat rady, prostě někdo ti řekne radu a prostě... No je to jako zase fajn jako někdy se zamyslet nad těma věcma. Ale prostě fajn ve finále jako rozhodovat podle toho, co, jak to cítíš prostě teď, čistě teoreticky jako jenom. Takže to je takový, no. To je true, to je pravda. Filozofie mocáka tady. To je to tak, no. Lepší se spálit, než jako... Yes, yes. Samozřejmě jako... jsou situace jako... Kdyby si měl poslechnout někoho jiného, jako když ti doktor řekne, měl bys udělat tohle. A ty bude říkat, ne, já vole, chci být člověk, který tady jí nejvíc cheeseburgerů na světě. Chci si zatím jít. Tak jako jasně, no, jsou pak jako místa, kde musíš používat celský rozum, ale... A to je jako nasrání. Ale tohle mi dává prostě smysl. Jako dělejte si, co chcete, dělejte, co vás baví. A neškoďte ostatním, prostě. Já bych to dal touhle klišé cestou, ale já s tím řídím a ono to funguje prostě. Já... Celý svůj život dělám jenom to, co mě baví a snažím se vyhejbat věcem, co mě prostě jako nebaví. A v každý práci, ať to je jako dobrá práce nebo špatná práce, budou i věci, co tě nebaví. Ale ve chvíli, kdy ti ta věc pomůže k tomu, aby si toho mohl dělat už jenom víc, co budeš mít rád, tak je to pořád jako asi v pohodě. Musíš to přejít a... Musíš to přejít, ale pro mě to je třeba důležitý v tom kontentu. Já bych nechtěl dělat obsah, který mě prostě nebaví. Já vím, jak bych teď mohl dělat prostě už třeba 2-3 roky obsah takovej, abych boostnul svoje čísla, jel prostě jako gaming a tady ty věci, ale já nechci, protože to není už směr, kterým chci jít. A baví mě vlogy, a lidi baví vlogy, a já radši než abych prostě vařil na nový generaci gamingových lidí, který ten obsah dělají nějakým způsobem, tak já jim to radši nechám, protože to už není můj vibe, a budu si dělat vlogy, něco, co bude prostě víc já, s čím budu spokojený a bude mě to prostě bavit, protože... Gože teď přiznal, že nechce natáčet Roblox jenom pro prachy. Když je YouTube krásně placený job pro mě, dokážu tím živit prostě sebe a svůj tým, tak i tak prostě chci, aby nás to všechny bavilo a dávalo to smysl. A myslíš, že znáš ten recept na úspěch? Jakože bys dokázal teďka vzít nějakýho člověka, který má charisma nebo klidně nemá. Jo, aha, sorry. Co a jak by měl dělat? Já jsem myslela, že nějakýho člověka, co třeba chce něco, a pak jste pak řekl, nějaký člověk, co má charisma. Teďka jsem věděla, že nemluví o třeba mě. A že by se proslaví, nebo myslíš, že to je jako dost... Já nevím, jestli si troufnu na tohle odpovědět. Protože... Jako vybudoval jsem dva kanály, který nějakým způsobem fungují v tuhle chvíli nezávisle na sobě. Budu prostě 12 let svoji značku, natáčím s klukama. Jsou lidi na českém YouTube, kterým jsem prostě jako třeba i pomohl v začátcích. Já tebe. Jakože on jakože říkal, že jako... Kdyby vzal nějakého prostě člověka, co chce třeba tak jako úspěšně točit nebo něco takového, tak jestli dokáže boostnout, tak jsem chtěla zvednout ruku, jakože třeba já. Ale pak tam dodal to kritérium, že ten člověk třeba musí být charismatický, tak jsem tu ruku položila. Některý to přiznají, některý to nepřiznají. Ale ve finále to pak hrozně závisí jako na tom člověku. Jako můžeš vždycky vybudovat umělýho člověka, který ho budeš prostě strašným způsobem hypovat. Ale potom stejně bude záležet na tom, jestli ten člověk je zajímavý nebo ne. Protože jsou občas jako nějaký třeba youtuberský projekty, do kterých se zapojíš. Tak sarkastická. A vystřelej tě, když jsi prostě jako nobody. Kompletně prostě jako nemáš čísla, nejsi známý a to. Třeba Minecraftový servery komunitní na tohle jako hrozně dobře fungují, když děláš gaming. A spousta těch kluků se jako vystřelilo,
ale ne všichni zůstali, protože ten server pak jako skončil nebo přestal mít hype a pak se to rozdělilo na dva tábory. Některý z nich jeli dál a začali dělat svůj content, protože měli charisma, byli šikovní a dokázali vidět ten pattern v tom, jak by ten YouTube měl dělat. A to jsou lidi, kterým jako dokážeš pomoct, jak by byli ještě jako úspěšnější. A pak jsou takový, který ty lidi sledovali jenom proto, že byli prostě na tady tom serveru a buď to nedokázali využít, nebo nevěděli jak na to, anebo prostě neměli takový charisma. Takže... Co potom jak Citrona, ten třeba za někoho mi přišlo hnedka v nějakou základní... Natáčí ještě Citron? Na úspěch jsou jasný, ale potom to je prostě stejně, jak působíš na ty lidi. My ti moc děkujeme za nahlídnutí do tvýho vytíženého života aktuálně. Děkujeme, že jste se stavili. Děkujeme, že jste na to koukali, nezapomeňte herohero.co /RM. Brzy se vidíme na tour a doufáme, že ty brzy... To bylo nice. I've been working hard, I was trying to get